Rap spot, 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 rap spot. Je tady Rap Spot, Je, číslo je. 11. Karle, čau. Čau děcáku, to se vidíme, to je nádherný. Jak to jde? V pohodě, easy úplně, ležím si na zahradě, čtu si celý dny. Klasika. Dávám Jsi si klasik, prostě, Karle. Ty dávám jsi si to klasik. prostě na pohodu takzvaně, teďka. Koukal jsem na hokej, Díval Co jsi ty? na hokej? Díval Já jsem jsi to na moc hokej? nestíhal, ale poslední třetinu s Američanama jsem si pustil dvakrát. Jo, to dokonce. jsem taky si koukal. Ale já jsem na to koukal, jak to byl hrozně divný turnaj, takový jako up and down, hrozně jako, úplně jako houpačka. Takže já jsem ale střídavě... dívat se na Pastrňáka, to je krása, ne? Tak no, to bylo s tím Krejčím. Krejčí taky, Červenka, taky Červenka. strašně nedoceněný teda. Trošku satisfakce pro Červenku tenhle turnaj, protože Jo, mega no. Ty jo, dal si to zaslouží. Vyhrál kanadský bodování, ty jo. Nejlepší útočník turnaje. Ne, já jsem si to prošel hrozně emočně, jako že jsem chvíli věřil, že bude třeba zlatá, potom jsem myslel, že budeme hrát skupinu o udržení, úplně jsem byl v pytli z toho a pak to skončilo takhle prostě a jako děkuju, dopadlo to Třetí dobře. místo dobrý, Třetí ne? místo Po 10 skvělý, letech medaile. Skvělý. Tenhle tým jako se bude hodně vzpomínat na něj. A jsem rád, že jsem si to jako užil pěkně tenhle turnaj, no, zase. Teď musíme zase představit náš podcast, to asi nemusíme, že jo? Co tady budeme dělat dneska? Dneska tady budeme vyprcávat český rap. Myslím, že lidi čekají na tohle slovo. Pisit a disit. Yes, na Yes. český rap. Ale teď si trošku ještě opisíme tady o Marpa a o Vémolu. O Vémolu, o Carlose. Os. Kámo, jako už to docela, už to pár dní je, že jo, co to proběhlo. No jasně. A když jsem se o tom dozvěděl, já jsem si říkal, bože, to je to je- tak to je- fake ale tak to je nejvíc zápas, věc. o kterým se mluvilo 4 roky, ale tak Nejvíc víš co. fake věc ever, to je jak wrestling. Horší než wrestling, tyjo. It's all about the money. It's all Strašný. about the bum pum paradum. A takhle Marpo co, nemá jako- žádný kredit, takže vlastně jako nemůže nic ztratit, že jo, jako nikdy neměl, takže bohužel, Nic tam neukázal a Carlos šel hlavou proti zdi, no, prostě. Jako. jako kdo tomuhle psal scénář, tyjo, kdo, tyjo. Hele, já si myslím, že oni dost poslouchají Vémolu, co říká ti producenti Oktagonu. Oni vždycky si vymyslí nějaký fight a oni v tom vidějí prostě marketingově úspěšný projekt, takže Vémola si promuje svoje zápasy sám, on, víš co. Jako mě víc baví ten jeho fight s tou jeho manželkou, že jo, to je nejlepší úplně. To mě baví víc než ty jeho zápasy vlastně reálně, jako. Ale to je ono, že jo, tak on je prostě jako no, reality show Už se, star, no. už se musí připravit na to, co přijde po kariéře, protože ta už se jako To je pravda, chýlí no. ke konci. Postupně. No. Myslíš, že jako naše třeba? Naše snad ne, já doufám, že ne, protože nás posloucháte a dostáváme support a jsme rádi a nějaký prachy přišly, díky moc. Jestli nás chcete podpořit na buymeacoffee.com. Chtěl jsem to zmínit až na konci, ale nevím, kolik z vás přesně to doposlouchává až do konce, ale Nikdo. paní Matilda má Instagram a máte ji Yes. všichni sledovat a vzkazuje vám, že její život je trap. Yes. Že Matilda 992 je nový Instagram paní Matildy. A psali nám už lidi, jako že vy debilci jste si asi udělali nějaký profil a nebo tak a my s tím nemáme nic společného, my dva s tím profilem. Mě psali kolegové z médií, že bych chtěl udělat rozhovor s Matildou prostě. Ne s náma, ale s Matildou. Vidíš, za chvilku Okay, no. Matilda, Co za neděláme, chvilku no? ten podcast přejmenujeme na Matilda. Budeme toho jodlovat, Karle, co? A bude to hlavně mnohem lepší, no. OK. Ještě nějaké aktuality, Vladimír jde pěšky kolem D1 jsem viděl. Já mu tomu teda nepřeju tvrdě. Třeba, to je hustý. třeba pak budou praští hipstři místo do kompostely chodit ty vole, do Brna kolem D1 a uklízet mrtvý zvířata, vole. Ty jo. Třeba. Jako to Třeba se z toho stane nějaký kult Jo. nebo konceptuálních umělců. Teďka tam najedou sprejeři všichni, protože Vladimír to tam fotí prázdný zdi kolem dálnic. Takový boží zdi. Chápeš? Prázdný zdi, tak budou barevný třeba. Ne, já se trošku bojím, aby Vladimíra jako někdo netrafil plechovkou z okna. Co? Po ty D1 ještě takhle jde, jako nějací hejtři. On nedělá reklamu na nějaký Monster nebo Semtex. No tak- doufám, tyjo, doufám. My po něm házeli z produkce plechovky, ať by měl co pít. No každopádně Po se tomu cestě. určitě rozvíme brzy něco, protože Vladimír to pojel jako umělecký čin nějaký, takže On z těch fotek má v plánu dělat výstavu. bude výstava fotek, tak to se budeme podívat, takže prostě se rozvíme, co tam zažil, jestli zažil nějaké osvícení. A no. zase já tomu rozumím, že Vladimír byl vždycky
se hodně motal kolem toho street artu a myslím si, že právě všichni jako znají tu D1 jenom z toho auta nebo z těch dopravních prostředků No, jasně. a vnímat jako ten kontext toho prostředí té krajiny a ty masy aut taky musí být jako zážitek. A ta krajina je krásná. Já jsem 15 let stopoval a ono to má něco do sebe, prostě chodit pěšky kolem dálnic, jako, a to zase svoji jinou poetiku. Je to jako heavy shit, no. No těšíme se, no, co z toho bude. Ale je tam ještě nějaká novinka, Karle? Já jsem zrovna, než jsem odcházel, tak jsem aktualitka. chytl zrovna, že vyšel teaser na film Banger, myslím, že první video teaser. Banger. Jakože, film Banger, což bude český film, který pojede do kin na podzim a stojí za ním Adam Sedlák a jako lidi ze scény jsou na to hodně zvědaví, protože to je o mladým raperovi, který jde nahoru. Super. A s kamarádi se třeba se Sergejem Barakudou, který tam hraje docela důležitou roli v tom filmu, Sergej B. A je v tom teaseru, sice asi 3 vteřiny, ale jako dobře zasadí nějakou větu, dobře dát větu jednu. Víš, na koho se máš dávat v místnosti největší pozor? Na toho, co mlčí. A zahrál to fakt dobře, jakože to není žádný jako béčkový herec. No jsem na ten film zvědavý, jakože u nás vlastně taková tradice těch špatných filmů o rapu, vlastně všechny filmy, co vyšly o rapu, byly jako strašný, že jo. Nebo vlastně nebyly vůbec, tak třeba Gimple má jako hodně jako kultovní status, že jo. Ale to není film primárně o rapu, o rapu jako spíš o graffiti. Je to je pravda. No. Ale tak graffiti a rap, to jde ruku v ruce, že jo. No jasně. Taky tam jsou super crew, že jo, v tom filmu. A India Witch. A co Republika? To tě bavilo? To mě bavilo, musím říct, no. Jako, to mě fakt bavilo. Takže se vlastně vznikají sami dobrý filmy, no. Ne, tak nevím, jestli Gimple je úplně dobrý film, ale tak... Protože já jsem to ve své době taky úplně hejtoval, protože to bylo jako naivní, ale vlastně jako, má to zachycenou jako poetiku té doby a čím je to hrozně true, no. A tenhle film Banger vyjde na podzim, jo? No. Na podzim. Do kin na podzim, takže ještě si počkáme chvíli. Ale těším se. Třeba ještě nahodí nějaký další teaser se Sergejem Barakudou. No to určitě, já myslím, že Sergej B., jak teďka dokazuje v té The Mark Show, tak je fakt talent, přirozený. Ještě udělá kariéru jako herec a No moderátor. jasně, třeba to bude jednodušší než rapovat. Ale ještě mám jednu novinku, no. která je hrozně jako níž, úplně malinkatá věc, ale třeba někoho zaujme, že Dirt 808, my jsme tady dokonce o něm mluvili nedávno, což je týpek z Hugovy Party, že jo, a skvělý DJ, který sestavil skvělý DJský set z Memphis rapu a funku, což je takový žánr, který prostě byl v nějakou chvíli dobu slavný z Memphisu, a to takový hrozně sick, hrozně takový jako kyselinový, tyjo. A je to fakt skvělý. A je to prostě hodinový mix, který vyšel v rámci Spěty Record Session na Mutant Radio. A je to na Spotify? Spotify to není, protože to jsou jako cizí tracky, takže je to na Soundcloudu nebo na Mixcloudu, mám pocit. Ale dávám odkaz, na YouTube samozřejmě je to. Dávám odkaz do komentů a dejte to aspoň jednou. Je to fakt hrozně jako vibe zajímavý. Doufám, že nejsem sám, komu se to líbí, tenhle zvuk. A tak ukázal se jako teda skvělý znalec tohohle sound. A to je jako mix nějaký? Je to mix, no. Je to prostě jako mix. Tyjo, taky už tady dlouho nebylo, že by nějaký producent nebo DJ ze scény udělal mix, že jo. A nebo udělal, my o tom nevíme, no, třeba. Víš, takhle, tak nám doporučte něco, určitě. Tak jako udělali samozřejmě Izomandias a Nobody. Vlastně byl taky mixtape, že jo. Ale ještě něco jako dalšího, no. Jestli tak Dirt 808 jako nasadil laťku teda hodně vysoko. Hodně vysoko. Taky věci dřív dělal DJ BLQ, já jsem velký fanoušek UK Garage. A dřív to bylo běžnější, že jo, ty mixy, no. Tyjo, kdyby BLQ udělal nějaký nový mix, tyjo, to bych si dal. Nebo Double J třeba. Yeah. Nějaký UK, nějaký UK set, kdyby nasekal. Tak Double J teďka mixuje svůj podcast, takže prostě v rapu, že jo. No a ještě hraje s Orionem, pouští. Okay, respekt, jasně. Hele, ale z těch všech novinek, o kterých jsme mluvili, vlastně Karlo, nebo těch aktualit, tak ještě jednu věc bychom měli zmínit, jsme měli krásný víkend, Ježiš, to byl nejlepší víkend. My jsme tady měli jsme tady Duklu a Ankyho s Last Swordem, s Dominikem. Krásní kluci, 5 kluků z Prahy přijelo. Skvělý koncert, i Choras Fakion měla první koncert, přišlo dost lidí, byla to dobrá akce, fakt super. Jako mega jsem si přijeli to užil. lidi 50 kilometrů od Znojma. A dávali nám props, že jo, říkali rap spot, pár lidí, ale já jsem se pak s ním bavil a oni mi reálně řekli, že to poslouchají jenom kvůli děckovi. Ne, vole, kecáš. Že ten druhý týpek je vůbec nebaví. A já říkám, ten druhý týpek, to jsem já. Kecáš, Karle, si vymýšlíš. A pak tam byla nějaká holka, co nenávidí můj hlas, tyjo. No, co se dá dělat,
Zase tu knowledge, vole, máš jenom ty, vole. Víš co? Hele, bylo to fakt skvělý, Anky taky dobře zandál a Duklad, jo, to bylo tak krásný. Anky mě překvapil. Anky je skvělé, my dneska budeme mluvit o jeho desce nový, že jo? Anky je velký swagger. Yes, to z těch klipů možná není úplně jakoby cítit, ale je to fakt, je to pán. Bowler, jako tvrdý bowler. Skvělý koncert jsme prožili ve Znojmě a na podzim chystáme ještě další nový koncerty, to se dozvíte postupně. Pak ještě novinka dneska, budeme mít koho na telefonu, Karle? Budeme mít Zuzku Fuchsovou. No. Z Buchet na rádiu Wave, Zuzana ale Fuchsová, samozřejmě dřív novinářka. Čokovoko, že jo? Legendary Čokovoko a řekne nám svoje tipy na to, co teďka poslouchá a nejlepší track český all time. My budeme taky vyhlašovat český all time od 10 do 6. To bude teda už totální masakr. No a první rubrika je za náma, aktuality. No a teďka jdeme na trendy ještě, počkej, vole. To se budeme ještě dneska mít. Kámo, teď si dáme trendy, jo. Dáme si to je vždycky největší bolest, jo. Hele, tak mimo jiné to, že na prvním místě Rammstein, OK, vole, jo. Asi 10 milionů za 5 dní, jo. A druhý místo je PTK ISO, už pár dní se to tam pohybuje nahoře. Jo, Benzo. Jo. Tak je to ISO, že jo, takže jako ISO vlastně může vydat cokoliv a vždycky to bude jako v top one asi. No a PTK je týpek z Chebu a nevím, jestli teďka my o něm budeme mluvit i v deskách, že vydal desku aktuálně, takže o té desce budeme víc mluvit potom, ale teď teda k tomu singlu možná, protože on vyšel dřív, že jo, byl takový teaser. Ale tak já zase rozumím tomu, že se to líbí. Pokerovaný typek tam jede o flow o tom, jak si v lednu letí se svou buchtou prostě k moři a můžete mi kouřit dick a tohle chcou ty mladí slyšet. Já to nechápu. Jako to je jako aspirativní, že oni chtějí být jako on, jo. Nebudou jako on nikdy, to jsem jako musí vědět, ne? No jasně, ale právě proto se jim to líbí, ne? Že nebudou jako žijou tu fantazii, jako by skrz tyho písničky. Jasně. Tohle je trošku, jako by už mi to přijde jako hodně, jako ta jachta tam a tak, a to Benzo, o tom jak rapuje. A to je zajímavý, že on rapuje o tom prostě jenom, jak jako si má to auto, jak jede ven. Ale Izo tam má prostě ty svý bars a vypráví tam příběh, který je prostě strašně zajímavý, zhuštěný, strašně jako poetický, o tom, jak on a jeho holka se pohádali a on vzal auto a jel pryč. Je mi to líto, ale baby nezůstane home. Zrušil jsem jí, jsem odjel do hor. Vzal jsem benzo a jel. Žádná hudba, jenom já a motor. Čím dál jsem byl, jak mi bylo líp. Občas je lepší odejít, než zase horor. Kolikrát se budu opakovat, kolikrát ještě povedeme ten zavirus. Posledních pár měsíců nemůžu říct nic. Já jsem nebyl jeho fanoušek, ale začínám být jeho fanoušek. Je pravda, že jakoby on, kdyby měl feat s kýmkoliv, tak vždycky to člověka přejede. Takže jako... Je to no, že oni pak spolu mají ještě jeden feat na tom albu, myslím. Ano. To není takový banger, ale taky zajímavý track. Co? No druhý místo je PTK ISO a je to Baby Benzo. Na čtvrtém místě Erta Diamanty, to jsi slyšel. Dívej, ten život je sweet, jsem jak dítě, který nic nezastaví. Teď mám na mysli tebe a nechlastavý, ale v ruce držím víno, takže nás zdraví. Pamatuju, jak jsme byli na nohou celou noc. Času bylo málo, ale vzpomínek dost. Ty noci v Amsterdamu sice byly trochu crazy, ale víš, že s tebou si klidně lehnu pod most. Prozradím ti to. Ale vlastně to je takový jako kapesní love song, jakože o tom, jak je šťastný se svojí holkou, dokonce tam jako řekne, že bude mít dítě, jako ten rapper reálně, což je vlastně jako cute, jako hrozně, jo, jako sweet vlastně. A vlastně si říká, OK, tak zpívá o svý holce, jaký má rád, jak to s ní užije. Říkáš si, OK, jako ať vám to dlouho vydrží, že jo. No dobře, jsem možná rád, že jsem si to nepustil. Ale... je to vlastně takový love song, který je vlastně trošku lo-fi. Takže vlastně chápu, že to má takový jako divný jako outsider appeal, no. Jo, ne, že bych to jako poslouchal znova, a ten typek to je nějaký youtuber nebo rapper? No já myslím, že to je bývalej youtuber, to je teďka už jenom rapper. No. A fakt jako ta cílovka jasná, jako jasný. 12 až 14, jako no. Ale vlastně jako... 8 až. Já jsem teďka šel ve Znojmě po ulici
A kámo, šli třeba bandička tak 8-9 letých kluků, měli reprák a jel Dollar Prince prostě. Hele. A oni dávali s dolarem Princem. Já taky poslouchám vždycky, když je potkám bez domě, když jdu, co poslouchají. 8letí kluci, vole, 10letí maximálně. Já mám teda nejvíc Ektora, co jsem chytil, třeba 3krát, že to poslouchají. Okay. Ne, Ektora to zaslyším vždycky, když jde nějaký auto a má nahlas nějaký rap, tak má vždycky nějakého Ektora třeba. Když jsem se šel, tak zrovna hrál Sergej B. kolem a zvonil jsem ti na zvonek. Sergej B. hrál prostě. No, takže jsem rád, že to lidi poslouchají. 6. místo v trendech je velká pecka, teda Raego a Lucka Vondráčková. Kámo. A teď tě svítat, jsi žena a muž. Ať na nás dýcháš, když křičíš mý jméno. Celou noc já vím, že stejně mi zavoláš. Máš ve tváři výraz strachu, nepřišel jsem zranit nikoho. Tenhle kontakt nebude potřebovat ani kimono. Smícháme se oba dohromady jako risotto. Budu pokračovat, než neřekne, že toho bylo dost. Na jistotu sundat sebe tvoje oblečení. Obsadit tvůj prostor, tvý tělo v mojem obležení. Píšu romantický příběh, dotykám a v povlečení. Jsem s tebou tak dlouho, dokud nepokáž To je fucking ocenění. nightmare. Čistý fucking nightmare. A to je Mám na tebe chuť, se to jmenuje. Kámo, to je ale jako to je jako single Já jsem si to dal a já jsem track se smál, české prostě, historie, já jako. jsem si to zastavoval a pouštěl jsem si některé části znova, protože mě to tak bavilo, jsem se tak smál. Hele, smícháme se dohromady jako risotto, kámo, tak to je, vole, bar roku, vole. On tam řekne v tom refrénu, jsem žena a muž, Poslouchej. prostě místo aby řekl jsem žena, já muž, prostě on řekl jsem žena i muž, co to znamená, to je hrozně mystický. Poslouchej, zakázaný ovoce chutná nejlíp se šlehačkou, když jsou ruce znavený, tak pomůžu ti se Sračkou. Ne, se hračkou, jakože, ty vole, s hračkou. Zakázaný ovoce chutná nejlíp se šlehačkou, když jsou ruce znavený, tak pomůžu ti ser hračkou. Pičo, já to ani nedokážu vyslovit. A ten beat, co tam je, takový laciný, jak z nějaký starý videohry. A ta Lucka Vondráčková, to vlastně vůbec není, že jo? Ona tam je tak upravený zpěv, že to zní, jak kdyby to zpíval nějaký robot, vole, víš co. A Lucka Vondráčková, robot. no je to taková pecka, že se to asi někomu bude líbit, protože má to tak jednoduchý refrén, nebo takovej No jo, mi to chytá v hlavě furt, jo. zpěvnej, taková sračka prostě, to je, že... A tohle má potenciál, stát se novým, vole, cappuccino, když si kalhotky dolů, dám ti prsenku nahoru. Tomu má jako potenciál být jako future classic, jako špatnýho rapu. A ten klip je taky špatný, že jo, strašně. No, tak ten už- příběh, ty tak těch to dvou už je dvojic. snad jako přes 40 nebo 40 a ona se tam furt snaží vypadat, aby bylo 20 nebo co, jako. No, a A ona tam vlastně jako nespívá, mně přišlo, jak kdyby to naspíval někdo jiný. A, no to je robot, víš co? a to ti prostě No, Hatsune Miku. tak to si dejte, Raego a Lucka Vondráčková. A bychom mohli pokračovat o tom jako hejtit, To je, ale vole, dejte to sami, To jako už radši, sceňte to to už sami. radši mám na těba chuť od Palo Habery, jak tohle, jako víš co, mám na... Jaj, to je fakt čistá bolest, to je fakt čistá rakovina prdele. Hele, na 7. místě českého YouTube Daniel Šafařík, Sirény za prdel. Šlapneš pedál a cítíš ty koně. Semafor červenák, blikne to pojeď. Když dávala sprinty a říkal seš moje. Zahrab to, neboj se, jedem si svoje. A Bavorák řídí se krajinou, vole. Benga za prdelí, blikají, co je, co je? Nikdo nás nemůže zastavit, oh yeah! Sirény za prdelí. Vidím pistole z okýnka, snad nestřelí. A baby, dneska můžeme skončit tak Ale obviněný. nechci to Ani slyšet. si to nepouštěj, jenom když se ten track jmenuje Sirény na prdeli, za prdelí. Sirény za To prdelí. je jako o tom, že, že moc musí prdět, jo. Já jsem si to moc pustil neví a- jednou a je to o tom, že za tebou jezdí Benga a z nějaký takový rádoby gangsta postoj, jakože ujíždí před fízlama a tak. Takže Sirény za prdelí, jakože máš Benga za sebou furt, Aha. takže, ale nic hroznýho. Na 9. místě jako nic, co by stálo za řeč, no, ten Já jsem song. slyšel ty jeho předchozí věci, takový to, jak ty holce nadával, 2 minuty. Hele, Nechci to volat. 9. místo je tam furt Rico s tou amnézií. Tak to je docela hit. To 10. by mohlo být místo, i tvoje platný. oblíbený motivační duo Smejko, Tanculienka, Yes. Zaber a Makaj. Jo, Takhle, dávám. Když jedu na kole Boznemi, tak to, si to zpívám tohle. Takže- To jsou moji prostě jako duchovní vůdci, no. V trendech se ještě objevil Viktor Sheen a ten jeho- track Serum, ten jeho klip k tomu. který je vlastně z té staré desky, ale ten nový
klip je totálně luxusní. Jakože dobrý. opravdu, jakože skvělej, No fakt to má skvělej asi klip. přes 6 minut. Má Díval to jsem se na něj. příběh, je to takový Bart Klimza a taky tam spolupracoval Petr Simon, o kterém jsme se tady už taky bavili. Má to příběh, je to fajn. Jako, Wow, je to dobrý, jakože fakt to stojí těch 6 minut a koukáš se na to se zájmem, takový mikropříběh, děcko si nalívá, co to máš, ty máš nějaký Evian vodu, San Pellegrino. rakouskou vodu z Alp si dáváme tady ve Znojmě. To je italská voda. Italská, to není rakouská. No, takže to je možná jakoby můj ještě nápad, že bychom mohli udělat rubriku video týdne a tohle jako možná video měsíce, nebo to možná i roku, nevím. Jo, takže prostě koukněte na nové klip Viktora Šína, který furt, já jsem se díval zase na žebříček teďka český a on má furt v té český top 50 digitálních, má prostě jako fakt víc než polovinu tracků prostě. Viktor Šín z těch 2 desek starých prostě, už dneska co je 3 roky stará a furt to lidi poslouchají. Wow, tomu říkám teda fenomén. Má to největší fanbase, prostě vybudovanou. Wow. Ale jako, a zároveň to není jako špatný, že jo, není to sračka. Není to, vole, činasky. No, tebe se ty baví o činasky, takom se pohádají radši. OK? Takže tohle si koukněte, jestli jste neviděli na YouTube. Každopádně si myslím, že to není jako trendy záležitost, že on už to má vybudovaný tak, že bude mít možná monopol. Třeba. Nebo jak už má teď, víš co. Jako Karel Gott myslíš, jo? Tak, to asi ne, to není doba tak ne, dneska, třeba že jo? Karel Gott, ale tak už má tak nastavenou popularitu a právem, že ty lidi od něj jako nebudou odcházet, podle mě. Spíš je naopak. Kam to může stoupat? Jako Měl by udělat nějaký tracky polsky třeba. nebo ukrajinsky, vole. A... No, tak on jako může z Kazachstánu, tak může rapovat jako rusky, že jo? No, tak teď asi rusky. Fuck Putin, fuck fašismus. Ne, pořád to je anglicky, proč ne anglicky? Anglicky, ty jo. To podle mě, to se nevím. To se nestane, že by, tak jako třeba Jan Klín, že jo? Jan Klín to dál, znáš Jan Klína? Ty neznáš Jan Klína? Jako znám, ale původem nevím. Švéd, původem, no. Miluju Jan Klína, teď ta nová deska je geniální. A je to prostě Švéd, který rapuje anglicky, jako vlastně docela špatně, ale jako v Americe to jedou hodně, no. Takže tohle kdyby někdo udělal z východní Evropy, to spíš bude někdo z Ruska, no. Třeba z Ukrajiny. Aliona třeba. Tommy Cash. Taky, no, jasně. Ale dá se porazit za hranici s vlastním jazykem. Ale to spíš jako takový z těch španělských No těch novinek je zase strašně moc, no. Tak jako budeme, ale já nevím, tak jako můžeme... Tak to budeme trošku v rychlosti selektovat třeba, co tam máme. Ale máme času dost. No, takže novinky, jo. A čím začneme? Tak jako čím můžeme začít, že jo? Painem prostě nevím. Cítím se blést, nikdy předtím v životě jsem se necítil takhle fresh. Ještě nikdy jsem v sobě necítil takovejhle klid. Nebylo to takhle, vždycky žil jsem ve stresu x let. Tolik nenávisti, nenáviděl jsem snad celý svět. Díky bohu za to, jak je všechno kurva právě teď. To, co máme teď, trvalo dlouho, nebylo to hned. Za sebou mám hodně píčovin, nic nevracel bych zpět. Žiju život na hard, vybral jsem si to sám, nežiješ dvakrát. Který chystá desku s Magentou, že jo? Která vyjde v půlce června. Mega se na ní těšíme teda, fakt se na ní těšíme. A tenhle track Blast, tak tam je na produkci Pain s Magentou právě. Ano, Pain si to dokonce produkoval sám tenhle track. A je to vlastně druhý single, první vyšlo to intro, že jo? Skvělej beat, já teda nejsem úplně jako hard die fanoušek drum and bassu, ale musím říct, že Magentu v drum and bass mě baví prostě nějakým způsobem. Jasně, je to skvělej beat. Ale prostě bohužel to budeme srovnávat vždycky s tím smekem, no. No jasně, ale tak já to s tím srovnávat nepotřebuju, ten track je sám o sobě dobrý. Je dobrý, nebudu to s tím srovnávat, nemá to cenu, jako nedělejte to, je to zbytečný vlastně, no. To jsem chtěl říct. Dá se někdo srovnávat se smekem? No, Hugo Talks. Jo, okay. Myslíš? No tak to je náš vole starý beef, že jo, jestli je lepší Hugo Talks nebo smek, že jo. A to se tady budeme hádat ještě dalších vole 300 dílů, takže je úplně jasný. Nejlepší jsou dohromady. Ale to je pravda. Dejte si novýho Paina, já myslím, že Pain ještě taky poroste.
Tyjo, on v tom tracku rapuje a mě hrozně zaujal ten track, ten Blast, jakože o tom rapuje o tom, že je najednou šťastný, že vlastně všechno je skvělý. Tyjo, já mám úplně podobný pocit teďka zrovna ve svého života. Nějak se to prostě jako stalo, že mám takový podobný pocit chvíli a vlastně mi to hrozně jako mluví z duše a říká fakt hrozně jako zajímavé věci, kterýma souhlasím, o osvícení prostě a říká taky, a s tím se teda mega sotožňuju, kouřím hej, spíšu texty, mám za to cash. To je prostě můj život posledních 15 let. To je teda moc, ale nějaký mám, no. Takže Pain, a ten tě bavil víc jak to intro, co ten track? Život jedu na pán, už jsem takovej, nebudu podle tvých představ, jdu jinudy než kudy jde dáv. Než lidi, který potkávám, se jejich mindsetem se nestotožím. Přijde mi prázdnej, v hlavě jiný vesmír mám, než většina lidí, který znám. Tak trochu blázen, když hudbu vydávám, lidem radost rozdávám. Život je krásnej, proto musím jet furt dál, musím dokončit svůj plán. Intro je asi fakt intro, no, prostě, a fakt to je intro. A on možná chce vydat všechny ty tracky po sobě. Prostě všechny, každý bude mít svůj klip. Asi jo, proč ne? Asi má peníze na tohle 10 klipů nebo 12. Jo, podle mě jako ty poslední věci měly třeba půl melounu zhlédnutí. Takže jako zinkasoval nějaký prachy. Já si myslím, že oni to dokážou dělat i nějak jako nízkorozpočtově. Ale ten nový klip vlastně není nějak extra, jako a to tam prostě jako vmontovaný nebo a právě, 4x. Právě proto to má i takovou tu streetovou jako poetiku, víš, vždycky u toho Paina, že tam prostě vidíš, že se drží těch svých jako standardů. Prostě. Jo, jakože fakt, a už jsme to tady říkali několikrát, že to bude prostě jako album, který to třeba posune ještě na... Který rozsekne, no. Přál bych mu to, protože mě většinou jeho věci baví, ne teda vždycky všechny, ale je to jeden z mála rapperů, kdy mě ho baví tak třeba 2/3 věcí. No já jsem rád, těším se na to, fakt se to těším. Pain tak jako klasicky tam prostě po svým zandává, no, jako, ale... Já tam mám další track, pouštěl si to, tu So Sane, Baggy. A z okem Snoop Doggy Dogg, my na hřišti hráli pogy, velký kluci prachy z drog, doma draci strkaj story. A z okem Snoop Doggy Dogg, i holky kalhoty Baggy, bavorák odřenej bok, vystřelený má airbagy. Velký řeči, malý činy, dnes kluci brečí, mají minč místo ciciny, dnes jsou 23 velký. Ale to jsem si pouštěl, tyjo, to je zajímavý, to je zajímavá věc. Zase nějaká česká reperka nová, jak se jmenuje, ještě jednou. So Sane, podle mě to je zase nějaký jako zkomuněná Susan, nebo tak, že jsem to tak pochopil, je to myslím tanečnice. Aha, no nebo, tak v tom klipu jako, že dokazuje, tancuje, dělá nějaký breakdance nebo nějaký street nebo dance nebo tak, nevím Tanculinka taková. Ale to ne, jako, ale ty vole, kámo, zandává víc jak půlka borců, jako tam, ty vole. Lady Sovereign, jsem si vzpomněl, jako, je fakt dobrá, jako. A tam jako ty bars, jako a z oken Snoop Doggy, my na hřišti hráli pogy, hej, to je jako... A zároveň je to hrozně jako old school, že jo, oslovuje tam ty starý zážitky a zároveň to má strašně přísný beat, který je vlastně současný, že jo. Takže tohle dokázala zkombinovat. Jako cením. Wow. Já jsem na něj přišel přes Danz Huna, protože Danz Hun čas jako dívám, co dělá a protože mě některé jeho tracky baví a myslím, že spolu měli nějakou show anebo někde, znají se od někud s Danz Hunem, takže cením i Danz Huna i So Sane. Yes, okay. Ještě u ty So Sane, no, tam jako fakt má některý bars, který taky podle mě budou legendární, nebo jsou strašně vtip. Jako? Nízkokalorický džíz, nízkotučná mafie, když někdo nabije, se dosereš, se vybliješ. Vše vyblije. Ale So Sane tam jako neblije, So Sane zandává jako velký čávo. Missy Elliott a Lady Sovereign a je to takovej jako hodně, tyjo, je to skvělý, je to fakt, máte fakt hodně neotřelej zvuk, no, tak jako těšíme se na další věci, tyjo, jako big up. Hele, já tady ještě mám novou věc od Shaky. Vydali tam ty nebe peklo Sudety, nebo jak se to jmenuje? To je s Verčetým, že jo? S Verčetým. Kdyby takhle spadl, všichni kolem fake, my nebudem v tom s váma. Baby, pojď sem blíž, padáme jako hvězdy, narodil jsem se pro hřích. Středa, pátek, nechceme domů jít, bez drog mi bývá dobře, ale s nima jen 7 ráno na displeji, ona nechtěla jít spát, noci dělali jsme věci, o který ty nechci zdát. Telefon mi pořád vibruje a na něm tak se stát, vysoko jsem režim letadlo, už nechci znova down. A to mě celkem bavilo, nebo ta Shakova část víc jak Verčetyho, ale celkem v pohodě track. Mě to bavilo mega, teda aspoň speciálně ta druhá sloka Shaky. Je to fakt zintenzivní, strašně nakládá, podle mě to je nejlepší sloka v kariéře zatím. A je to super, tyjo, že se takhle zlepšuje zase. A no ale pak je tam ten druhý track, tyjo. Ten druhý track se jmenuje Vidím a to je s nějakou holkou, ne? A Gabrielová. No, tak... Vidím
kolem sebe tolik věcí, tolik bolesti a beznaděje v očích mladých lidí, co se bojí pro svý sny si dojít, radši tiše trpí v bublině, představ okolí, dejchej pro životy cizích já. Vidím ulice plný špíny, říkáš, že svůj hud miluješ a nedáváš mu péči, tak nejdiž, přestaň nenávidět, Ty mě Šaka trochu teda vyvedl z míry, kdy jsem si říkal, že takovýhle track by mohl udělat jako Vec třeba ve svých 40. Jo, že on takový, aj takový dělá, jako, že on se tam snaží tak nějak jako trošku kazatelsky působit a ta holka, nevím, kdo jí napsal text, ale úplně trochu... Je to trošku cringy, no. No, jako... tam jsem se úplně nesetkal s nějakým uspokojením. Jsi mistr slov, tyjo. Skvělý. No je to tak, no, ale vlastně mě tam jako baví jako ten jeho rap a tak, ale vlastně ten jeho rap je tam to nejméně špatná věc, no. Ale tak třeba chtěl zkusit prostě nějaký soft track, no. Jasně, pro mě to trochu krok vedle, ale jako proč ne? Hele, to je fakt skvělý, že ti kluci prostě jako sedí doma a přemýšlel, co udělám teď, jako udělám soft track, udělám banger, udělám drum and bassový track. Nějak to prostě zafunguje. A jo, a teď někdy se třeba netrefí, že jo, tak stává se. Jasně, no. I velcí rapeři udělali přešlapy, no. Hele, pohodě, jakože super, že natáčí furt dál, vydal desku, mohlo by se dát pauzu, tyjo, ale jako točí furt dál, jako. Šaka vlastně je takový 1:1. Se nám líbila, jedna se nelíbila. Hele, co ten Me Easy, spokojený boj a 4? Házím dance, až mi z toho pádaj pants. Nemám ani prachy, ani band, spokojenej jsem, straštický swag. Hood control, říká tomu houček. Už to chtělo další track a byl jenom začátek. Mrtky jsem zpět, můj zoj a back. Sajďím se, edebation a check, tak beru sobu jackpack. Sedu tě na backpack, tobě nikdy nebudu mít respekt. Co ty jsi to říkal? Me Easy. Ty jsi mi říkal, že on je někde v tom Magu, ne? Hele, ten týpek, který ho zjevně prostě jako objevil, ta soutěž The Mag, že jo, v rapu, která vytáhla. A tenhle tak už má třeba 50k jako na YouTube, že jo, což je dost. Hele, tak pouštěl jsem si to spokojeného boje a 4, tak musím říct, že na poprvé jako mě to úplně nechytlo, na podruhý už jo, nebo takhle. Zase to taková ta lehce zpívaná lazy flow, takový to ale celkem mě ten vibe kolem toho baví. Je to takový strašnický skejťák a pak i ten rap se trochu víc rozjede. Má to takový real shit boy vibe, že 17, vypadá, že mu je asi 16, no, si myslím. A má tam i taky celkem dobrý některý bars, jakože jste všichni stejní, jak každý kokot s North Face bundou a celkem jako vtipně pracuje i s tou češtinou, takže když vypadá tak na 16, až mě to bavilo, prostě. No ne, já jsem byl nadšený, jednak jsem byl nadšený tomu, že je ze Strašnic a že to je jakoby ten klip je taky ze Strašnic, jak jsem se jako koukal na Strašnice a říkal jsem si, jak jsem stýská po Strašnicích, jsem tam zase nebyl nějakou dobu, ale zítra se vracím, takže to bude skvělé, projdu si ty místa zase. A je to prostě týpek, který je ze Strašnic, doufám, že mi dá props, až tě potká. Proč to slovo Strašnice musíš říct 10krát, Karle, vole? Ty máš ty Strašnice tak rád, že protože říká Strašnice, hele. Mám je rád, prostě, protože nemůžeš prasit Strašnice, jako jak říká Smek. No, takže těším se, jako, tyjo, jestli to vyhraje tu soutěž, je vlastně super, že ho to takhle jakoby vytáhlo, no. Takový rychlej rap je vlastně technicky dobrý. Hodně o hovnách tam mluví, což já cením taky. Mám rád hovna. Třeba se líbí ta věta, když máš v hlavě hovno, bro, nemusíš řešit hovna, no, bro. Jo, to jsem si taky říkal, taky dobrý. To je hrozně chytrá věc. Jo, to jo. Tím se budu řídit. Takže super, jako, jo, taky to může být future jako klasik, no. Okay? Cením, jsem zvědavý, kde bude třeba za 5 let, jako jestli se na to... A ten druhý track vlastně trošku jako, oni jsou to 2 tracky, že jo? Ten druhý takový trošku jako... Ten druhý má klip v noci, jsem viděl, jak tam jezdí na skateu někde. Mora študuje a bude moje číslo. Máma narozena 4.4. víš co. Strašně se jsou a budou navždy moje místo. I když jsem špinavý, na mi duši je čisto. Mora študuje a bude moje číslo. Máma narozena 4.4. víš co. Strašně se jsou a budou navždy moje místo. I když jsem špinavý, na mi duši je čisto. Šautuje svůj crew, že jeho máma se narodila 4.4. a že jeho crew se jmenuje 444. Ok, no, tak ok. je to úplně jedno. Tak zase cením, že to má spojitost s mámou. Jo. Že?
No, to, jako ty 2 songy dohromady mají přes 6 minut, musím říct, že už jsem viděl plno horších věcí, teda za prvý. A z takových těch hodně opakujících se flows, jak používají ty zpívaný, tak tady ta mě bavila, že on, ten vibe kolem toho, jasný. Je, tam jako je, prostě něco tam je, víš co? Jo. Something in it. Jo. Zmrtství nebo vlastně nějaký je tam nějaký takový ten real shit, no, jsou taky ti skejťáčci prostě. Stokují na lavičkách. A ona navíc bydlí na druhé straně strašně než já, takže my se asi nepotkáme nikdy. No, tak pojďme... Třeba tě srazí na skateu, Karle. Třeba mě srazí na skateu. Pojďme na Brno, pojďme na věci z Brna. Ty vole, dáme si jako chviličku z Brna teďka. Myslíš? Jseš pro? Myslíš, mám tady 3 tracky z Brna. No právě, já taky, no. Jeden z nich je Robin Tent. Tak já mám 4 tracky z Brna, pozor. Robin Tent, Čechy a Drillin. Vítejte v Česku, tady si každý smrt dělá, co chce. Na každém rohu se prodává fet a každá kurva tu zežrala svět. Vítejte v Česku, kde typický Čech nemá páru o tom, co je to trap. Vítejte v Česku, kde tráva je běžná jak med a na prvním místě je rap. Jsme první v pervitinu, taky v trávě, co je to nebýt v klidu, dobře známe. Za vraždu pár let, kolik je za trávu, hádej, žádný věděk není správnej. Děti od 15 pálej, protože vzor není žádnej. Vařil to doma, ho naprašil známej, aby nešel sedět, teď už je prázdnej. Ej, pořád se jedou tu popový sračky a konzum, stát plný udavačů, kraťa bonzů, špinavých policajtů je tu spoustu a každý chce souslo, ej. Někomu daří se nemůžou zkousnout, stejně furt haslí se jede se doufou, průměr je vysoká laťka a každý co je dole bojí se jasný. Jo, to je zajímavý, mega zajímavý. Produkcí Glockem. Hele, Robin ten se vlastně jako patří do té party 1-3-1-2, že jo, kde Michailov, ACAB. Tafrop a tak. Celkem dobrý stěžování si na český rybníček, bych řekl. Zajímavý. Lepší z těch od Robina Tenta jedna z těch nejlepších věcí, co jsem asi slyšel. Já jsem moc věcí, ty jsi hodně s Michailovem, hodně i s Michailovem, oni tam je jich víc týkru i na té Tafrobové desce, ke který se dostaneme, Tafroba dneska budeme řešit. To... Hele ne, mě to vlastně přijde v pohodě docela, vlastně není to cringy, tyhle politické věci často sklouznou do nějaký totálně jako kokotiny. Ale tohle si fakt si zamýšlí se nad tím. Udrželo si to nějaký dekorum. A říkáš si, OK, tohle je pojmenovalo fakt zajímavě, že něco jako bych řekl, není to jako třeba ten konzum od Michailova. Zase už mě rozčiluje to, jak prostě v těch klipech teďka všichni nosí ty kukly, ne? On tam v tom klipu mají tam zase všichni kukly teď nosejí. A netočil to ještě za covidu, jako měl jako roušku. Teď covid byl nedávno. Teď budou nosit kukly, protože budou opičí než štovice, nebo co. To je super, protože najednou všichni budou stejně škaredí prostě, nebo stejně hezcí. Mě to sere, že jsou prostě krásní lidi na světě. Mě to prostě frustruje. Jsi taky krásný, Karle, prosím tě. A Indigo je třeba krásný člověk. Ty jsi krásný člověk, Indigo je taky krásný člověk, ten jeho track Bez tebe. Neptáš se už, kde já jsem, už se mě neptáš, co dělám. Dávno, ale stejně jako včera je. Neptáš se už, kde já jsem, mluvím k sobě pořád hledám. Noc bez tebe už není šedá, ne. Občas se mnou život, hej. V produkci Blood Flow. A Blood Flow a Indigo, tam je na produkci. Aha, okay. Hele, a ještě navíc to mixoval, masteroval D-Cop. A to je, mně přijde, že ten D-Cop má fakt tenhle, jakoby, že to vlastně je jeho vlastně jakoby věc. Protože ty věci, co slyšíš u Kalina, že jsou to podobný. Je to, no. Je to fresh, hrozně fresh beat takovej, no. A ty jo, mě to prostě baví, je to prostě jako guilty pleasure, trochu žvíkačka maličko, ale vlastně jako mě to nevadí, já jsem rád žvíkačkou. Jako soundem je to takový ten disco clubbing, víš co? No jasně, to by mohl fakt letní hit zase, no. A už jsem to říkal asi o 7 tracích, ale Indigo Bez tebe. A je to takový ten klasický rychlý kluci sound prostě, víš co, že oni už mají na to copyright, podle mě. Hele, mě vlastně přijde i tento téma docela zajímavý, jakože týpek říká holce, že už na ní kašle prostě, že už vlastně nebude trápit na ní. A to je přijde jako dobrý, takový neotřelej ten a prostě popisuje ten svůj pocit, jak toho člověka, který je svobodný prostě, jo, jakože od těch myšlenek. A to je fakt dobrý, je to jako, že to pojmenovalo nějaký věci, které taky jsem třeba zažil, nebo jako, je to fakt dobrý. Tomu já rozumím, no. Jo. A takové věci prostě mě baví, no. Indigo, ceníme Indiga. Yes, tyjo. Já jsem teďka někde se s někým bavil, že Indigo je první rapper, který má vysokou školu. Ale on ještě by mohl být jako hrozně fresh, jako, že ještě taky by mohl mít nějaký fakt hit, protože tam tak, ten potenciál tam cítím u něj. On podle mě tu školu dostudoval, teď prostě má jako otevřenej a Kellin jakoby prostě když je tak jako ukázal, kam se to dá dotáhnout. Když je trošku tak jako v závětří, tak si myslím, že má jako velký potenciál Indigo. Jo.
Tak ještě ty máme jedno Brno, tyjo. A nevím, jestli máš tu stejnou, co já. A je to Tough Rob? Ne, já mám Koukra. Koukr featuring Rafael, tak to ještě probereme. Lavido. Mám příjmej tak na kasu, pro bratry mi kasa su kasa. Ty nelez mi na trasu, nikdy nic Svůj facepalm děláš. To je taky, vole, Brno, jo? To je Brno, no. Koukr Brno, ale pod Blackwoodem, že jo? Je byl Blackwoodem, no. Tak to už stačí vlastně tyhle dvě věci říct. Mě to nebavilo v tom smyslu, že to je zase takový, cílí to na ten letní hit, takovej, jak ty rychlí kluci sound se to tomu snaží připodobnit nebo tak, ale nevím, no, hrozně násilný, mi to přišlo jako naroubovat to na ten sound. Jo. Prostě, víš. Ale mně přišlo, že potom, když přišel ten Rafael, ty distribuce, což je nějaký italský rapper, tak ten beat, ty vole, prcal, on se na něm vozil krásně. To bylo úplně slyšet ta změna, úplně jak on, prostě, možná to ta italština, že jo, která je tomu jako lepší vlastně, ale on prostě se s tím pomazlil, s tím beatem. A ten Koukr to seká, ty ne, ty vole. No nepustím si to znova, takhle ti to řeknu. Ty vole, já teďka jdu do Brna příští týden, to jsem přes hubu. Jsem si to pustil 2krát a stačilo mi. Hele, sedeme na to. Hele, ta Forbo teda si ještě necháme, že máme 4 Brňáci dneska. To je neuvěřitelný. A já mám ještě toho Chip Hazarda. Asi mi chybí se dotoním, ti nezazvoním doma s úsměvem Mary Poppins. Když svět se pomaličku hroutí, doufal jsem, že se pletu, nad náma krouží stupy. Ty smrdí slinda, jak před večeří mladí příborem hostů nekultivovaný barbaři. A nám servírujou strach, každý prohlášení spam, zásadní komodita. Nám někdo poslal jako tip, díky, že nám posíláte tyhle tipy. To byl takový ten rádoby testosteronový horrorcore. Jo. Ale zároveň mi přišel, že vlastně já hororcore vůbec jako nemusím, já se u toho většinou jako fakt směju. No. Ale u tohohle jsem se nesmál prostě a přišlo mi to vlastně jako něčem jako taky takový jako nasranej týpek a většinou je to jako autentický, jo? Jako máme rád prostě jako nasraný lidi, jasně, který mi ukazují, jak myslí někdo. Jako já nejsem úplně velký fanoušek Řezníka nebo Sodomy Gomory, ale tohle jsem, no, fakt dík, no, Chip Hazarde. Pohodě. Tak se jmenuje ten jeho track, ne, fakt dík, tak spustil jsem si ho 2krát, tak. A má to hrozně málo views, je to z EPčka kapitola 1. A myslím, že nějak Fosko Alma tam něco dělal, jestli beat nebo zvuk. Ale vůbec nevím, a Borec hlavně, teď se neurazí na nás, už jakoby není teenager, tak. No, jak je to takový fousatý typek, ale jo. Ta flow začátku mi přišlo, jako jsem si říkal, ok, nějaký klidnější Řezník, ale když se na to podívám zpětně, tak mě to zase tak nevadilo nebo neurážilo. Ne, pohodě, jako dobrý, hele, a tam máš tam ještě něco? Hele, je tam ten Jsem Spoko. Jsem Spoko, aha, to si vůbec nevybavil. Vůbec. V levé kapse mám Xans. Bez štěstí, smíření, že umřem dřív, my to takhle nechtěli, ale bylo nám tak dáno. Vybrat si jinak, neměl nikdo z nás právo, proto daily podstavama, někdo je high, někdo down. Věř mi, nechci delší řady, stačí mi to, co teď mám, stačí mi máma. Láska a vy, a láska do potudu, k tomu bipoláry, hosu nikdy náhoda. Zažívám svý rány, ale dochází mi nic, ano, mám kde bydlet spát, ale spím na špatných vzpomínkách, který no, kapsu mám Xens, vole. To je něco jak nějaký, jako hraje si na Lil Peepa, nebo co, ten Borec. Fakt vypadá takový kuřátko, že má účest, že se za 10 let bude dívat na ty fotky, jak vypadal a bude se tomu smát, ne? Víš, co myslíš? Jo, víš, co myslím, že jasně, no. Jsou takový ty účesy, co nosíš v určitým věku, tak ten vypadá podobně. A je to tam taková jako... Nehejtuj ho moc, jestli je mladý. Je mladý, jasně, ale vyšlo to pod univerzálem, ale je tam zase takový to adorování drog. A to už mě taky trochu rozčiluje, že jako oni tě nepustí některý dobrý repery pro sprostý slova, ale pak mladí repeři půlka tracku mají o nějaký adoraci drog a ty komunity těch psychedelik nebo psychotropních nebo psychiatrických prášků, vole, všichni žerou MK, každý vole prvák na střední žere MK, vole. Ne, že bych se proto tomu chtěl úplně vymezovat, ale potom pak chodí ty 80letí děti po těch ulicích a poslouchají ty texty o těch drogách a přijde jim to normální. A vezmou si je prostě. A ve 12 začnou brát nějaký drogy a ve 14 vole jsou na perníku, vole, a zdarec, vole.
Jo, no, tak to asi bylo vlastně vždycky, no. Nebo... No tak bylo, ale... Ten rap to vlastně jako vytáhl do mainstreamu, no. No, že mě to jako rozčiluje úplně, že jako tady 18letý typeček, vole, rapuje o drogách, ví o nich hovno a pak ti tady bude kázat malým dětem o tom, jak nosí Xanaxy po kapsách, vole. No a někdy z toho vznikne a ještě to bude tlačit Univerzál. Někdy z toho vznikne jakoby umění, no, tak třeba Tyler Darden, vole. Fuck off na takovýhle umění, vole. Já jsem potkal Tyler Darden není umění, to je kult. Já jsem potkal Tyler Dardena minulý týden, jsem přijel do Prahy po 2 měsících a potkal jsem ho na Florenci. No, já jsem vlezl na Florence a on tam pobíhal prostě po tom metru. A byl krásně rozevlátej a vzadu mu tak ty trenky, ty rifle sjížděly a byl skvělý. Já jsem si ho chtěl vyfotit, pak si říkám, nebudu fotit, to je trapný. Tak jako. asi zháněl někoho. A bylo to fakt skvělé. Já jsem potkal Tyler Dardena, to je nádherný, tyjo. Jsem fakt šťastný. Ale ten jsem spoko, tak já s tím trackem nejsem spokojený. Ale pohodě. Jako rozumím těm výtkám a vlastně souhlasím, no. Jakože já jsem nikdy vlastně neměl rád takový ty starý lidi, co jako moralizovali, říkali, ti mladí dneska to je strašlivý. Takhle to nemyslím, já nikoho nemoralizuju, ať si každý dělá, co chce, ale zase není potřeba na to zbytečně upozorňovat, zvlášť když to není OK, prostě. Oni se tady všichni v té hyperkorektní době budou vymezovat proti tomu, ale drogy nikomu nevadí, nebo... Víš co? Ty vole, no já nevím, no, co k tomu říct, no. Jo, souhlasím. Hele, bohužel si z toho nepamatuju vůbec nic z tohohle tracku. Takže ve mně nezanechal nic a žádný netrenduje, protože mi totally nothing. Máme za sebou novinky singlový a všechny tyhle singlové novinky můžete najít na playlistech, Karle, kde? Yes. Kde jsou ty playlisty? Buy Me a Coffee, /Rap Spot, kupte nám nějaký kafička. Když nám přispějete nějaký kafička, pivínka, tak budete mít playlisty, všechno, o čem tady mluvíme, tak můžete mít na playlistech a poslouchat to. Můžete si vyselektovat svůj žebříček vy sami pro sebe. To bylo dobrý. Hnedka tam posílám, hnedka to kupuju, vlastně já nemusím. Takže máme tady po novinkách, který seženete na těch playlistech, rubriku 4 nový alba budeme dneska řešit, Karle, co? To je skvělý, já jsem rád, že vychází velký alba. A začneme tím nejvyšším, podle mě i fyzicky nejvyšší bude ta Frop, co? Myslím, že nejvyšší, no asi. Jdeme ještě do Brna, pojďme do Brna, i když se Znojma tam je teďka objížďka úplně Ježiš, to je strašný. Spičená, tak nejezdím teď do Brna, ale... Ta Frop je takový brněnský Orion, podle mě. Jo, mega. Tady tu desku vydal pod 1312 Records, takže ta deska se jmenuje Maraton. A on jako tvrdí, že běží maraton. Je to můj běh, moje trať, můj maraton. Přes 20 let furt držím jako Kanagon. Legendární klasika, jako Camaro. Černý pole, Blackfield, tam to začalo. Běhali jsme venku do kola za vanou. Pod sebou peklo a nebe nad hlavou. Byli jsme high, bye a na mol. Byl jsem Karvan, Dal, Amagor. Můj rap je jako doklad, jak Paragon. Všude kolem plitký, hovna jak Balaton. Hraničář, osamělej chodec, Aragorn. Nejsem žádnej blbec s kravatou. A to si píš, more, že to není zadarmo. Z práce do práce, studio Amaro. Alkohol, bolest hlavy, Panadol. Šetřím na lepší life a ne na Lambo a Ramou. A vlastně se díval, že vydává fakt desky furt, jakože to není, že by se vrátil po x letech, ale on fakt vydává desky měl furt. Měl jsem z toho pocit, že on se tam Ty si kolik je mu let? Tak 41. 39. No, bude mu 40 letos, no. A fakt tam vystupuje jako takovej ten jako old schooler, že jo, hrdej. Na mě to právě tak působilo, že on se tam tak jako ukazuje, že si myslí, že má ještě co říct. Jako, Jo, ale tak má pravdu, no, jako jasně, má co říct. Když mě právě jako v některých, nebo mě nikdy nebavil moc jeho hlas, on má takový ten zastřenej a mě to nikdy do toho rapu úplně tak nesedělo. Jo, souhlas. Nikdy jsem jako úplně neposlouchal ta Froba. A zase si ho zapamatuješ. Ale teď jsem si, jasně, to jo, ale teď jsem si něco pustil a musím říct, že když mě ten jeho hlas jako nebaví, tak v některých trecích ukazuje, jako, že rapovat umí. Prostě. Jo, takový brněnský, jakoby svébytný lirik, jsem si všiml, že na scéně si z něho lidi jako tak trochu jako dělají prdel, tak on je prostě jako legenda brněnského rapu, víš jo, jako to je naprosto neodiskutovatelný, jakože... A to podle mě to jako nejbrněnštější rapper, jakože opravdu si tohle můžu říct jako...
něco mě sralo, sere mě takový to, jako, že on nedává na ten mainstream, že jo, že tam jsou ti teenageři, ale on ještě navíc si popisuje, počkej, on říká o nich, že vypadají jako NSYNC a Boyzone. Jako to vím já, protože jsem v roce 2002 sledovala britskou hitparádu, ale jako to ví to mladí borci, jako kdo? Ale on tam má zase na fitu všechny ty borce z toho 1-3, 1-2, některé ty fity jsou celkem dobrý, třeba v triku Ricky Gervais, Daniel Vardan říká Raego si buzerant. To jsem ocenil celkem, jo. A nebo mají track, který se jmenuje Plesha T. Ježíš, jako, to mě zaujalo mega. To je jako taková hymna pro Plesha T. To je prostě track. Jakože Plesha Vzpomínám na ty časy, kdy jsem ještě mýval vlasy, dusil jsem to pod svou kepem v letním parnu jako klasik. Dneska už tu mojí plešku nemůže vážně nic pasit, aspoň ušetřím za Barbara a love nemizí z kasy. Je to masiv, jsou nás masy, hlavně nevybočuj z trasy, přece nechceš na nástřelování 2 kila vytasit. Radši ukončit tu štaci a ty lovej nám asi, bude to tak lepší asi. Jedni z mála suče jsem jak Karel Hála, když je zima jako kráva, zlav začíná pára sálat. No a na co se s tím pára, když z rozevlátýho hára zbyla pleša mezi náma, už není šance na návrat. Zazmíval dready, ale já byl vždycky pleška, no už je konečně ready a vychází tahle pecka, moje flow je těsně heavy, poslouchat to nejde, přestat být za skope jako debil, fate je prostě krála tečka. Na hlavě nic, ale hlavně v hlavě něco mít. Plesha T, vole, tak to je skvělý bars, jední z mála, s účesem jak Karel Hála. Ale oni ani mladí neví, kdo je Karel Hála. Vole. No. A já jsem to posílal našemu kamarádovi Vítkovi Chaloupeckýmu. To je taky plešatej. Bubeník z Rudky Laskier. Zdravíme mega, poslouchá nás, říkal, že nás poslouchá. Takže mu dáváme shoutout. Zdravíme tě, Víťo. Do Mostu, přijď za náma někdy tady. Přijď do Znojma za náma. Zabubnovat. Náš výborný kamarád, skvělý člověk, je bubeník. A náš Mostě. velký fanoušek, takže on mi říkal, že poslouchá Rap Spot, když jezdí do Prahy, takže jestli teďka právě jdeš do Prahy, tak my tě s Karlem zdravíme. Yes, ale já už jsem mu to psal, že tady ten track, plešatý, že se to má pustit. A on, jo, to si pustím. Posílal jsi mu Tafroba, jo. No jasně. To Mostu neznají podle mě, no. Hele jo, takže, nebo třeba ten track Papírový drak mě zaujal, že jo, to je takový track o srát na píchu, má to takový terapeutický, jako terapeutická věc, vyšlo to už v loni, takže to už jako single z loňského roku, pak má track o tetování, o tom prostě, jak jako se nechá to taky zajímavý. On tam má na featu i Refu a on mi právě připadá takový, jako kdyby Refu starší brácha, nebo něco takového, jako takový typologicky, víš, že... A to je dobře nebo špatně? No, já nevím právě, ale takový jako podobný vibe jsem z nich cítil jako fyzicky, když se na ně dívám, víš. A na těch featech tam má Robina Tenta, Daniela Vardana, Michailova, Pasra, Rodneyho, že oni si hostujou vzájemně na těch tracích, no. Režího. To je to vlastně trochu nuda, no. Je to trochu nuda, no. Ale mě ještě zaujal ten track Ubal to čistý, to je prostě o tom, jak se balí brko. Bez tabáku, no, jasně, no. To jenom v Praze dávají tabák do hulení. Ne, tak o tom má Hugo taky pár no jasně, řádků, tak Hugo o tom vypráví, že jo, jasně, jo. A ve Znojmě vždycky dáváme čistý, že jo, jako... Jednou jsem kouřil jointa, vole, s Izem a ocenil, že tady ve Znojmě dáváme uhlíkový filtry, vole. Fakt? Ty jsi dával brko s Izem? No. Jednou jsem dal asi 2 gramy Luka Sedoupovi a ten chodil takhle 2 minuty pod světlem a díval se na tu venkovku a říká, to není možné. Tak Znojmu je nejvíc sluníčka, že jo, jako to vůbec jako nevosere nikdo, prostě to je jako oblast, kde je nejvíc slunečných dnů v roce, že jo. O čem je ten track Papírový drak? Teda? O tom, že motáš bez... Ne, to je jiný track. Papírový drak je takový o pochybnostech a o stárnutí a potom, jestli to máš ještě cenu dělat ten rap. A je to vlastně deep. ale ten track Ubal to čistý, no. Ubal to čistý. Obalení, no. Obalení čistého hulení. Tak co, ubalíme to čistý, Karle. Tady Rap Spot číslo 11. Rap Spot 11. Takže to byla ta Frobova deska Maraton, no. Tak je tam hodně cuts, tam dělal Opia, klasicky. To tě moc nebaví, ne? Jako něco mě už to přijde takový, jako, že on to dělá furt stejně, mi přijde. Že ty tracky pak mají takovou podobnou atmosféru a jsou takový jako neposouvá se to moc unilý, pro mě takový, jako, že už to získalo takovou jako uniformitu v tom, že to zní všechno podobně. A tak on má asi stejný, prostě on má jako okruh fanoušků, tak vem si třeba Pergonion, že jo, jako prostě jako já tomu zase dávají rozumím, že si to jako stejný a ti lidi to cení, že jo, jako poslouchají to. A tak jsou tam jiný produkce na tom tracku Maraton, je třeba Mugis a tak. Aha. Hele, já se teďka těším na desku od Eurodela, má být velice soon, jakoby někdy začátek června, Pioskop, no, Indigo se jmenovat. A
koukal jsem, už vydal, jakoby, kdo tam bude dělat beaty, kdo tam bude za featy. Je tam třeba Karaoke Tundra, udělal beat prostě na jeden track, což je super, že se těším mega. Orion tam hostuje a tak, no těším se tu desku, mega. Bude nová deska Eurodela, ale už víš, kdy vyjde? Nevíš? No začátek června mám pocit někdy. No, že brzo. Takže vlastně tenhle týden, no. To můžeme dostat k tomu někdy se dostane určitě, ve 12. A co tam máme za další alba z novinek? No je jich hodně, jsou samý velký věci vyšly tenhle týden, nebo velký jako pro nás velký. Pojďme na toho PTK. No jasně, to bude jako podle mě jako velký. Že jsem dávno už nepřijdu, že si k ničemu smrde nemají přínos. Podržte mě, nech naberu sílu. Hlasem, abys neměli co kýlu. Oni nabrali si moc mi tekýlu. Zastavím, ať bude za takýlo. Přední kudy jdeme změny, kde je východ. Cestujeme v čase tam a zpět, co motám. Chytám myšlenky, mý hlavy šiny namotám. Nenechám se zamotat, neprodám tam, kam jdem. Nevidí, kdo pořád utíkám. Tapping outside, tapping out, chceme mladit. Nechci vás hrát, nechci dík, jsme nevzdali. Nikoho z vás, běž si zpět do svý rady. Znám jenom grajzu, si své nesmí dělat. Že jsme tady, nejde zpět. Black za sebou, tu slov, tu věd. Řek, řekni jak velký svět je. A kolik dál to ještě půjde. Teď, není čas, žádný cap. Black, myšlenky černí jsou furt tam je. Zpět, nemůžeme ani nechceme. Ne, nemůžeme ani nechceme. Trap, jednáme se naplnit ten safe stacks. A je to týpek prostě jako z Chebu, že jo, kterého jsme tady už jako o něm mluvili. My jsme říkali, že zní jakoby Izomandias. A mi přijde, že zní trošku jako Barakuda, ale podle mě přijde, že on jakoby kopíruje nějaký věci, co jsou jako někde v minulosti v trapu a má ten, a tady na tyhle se přijde, že už to zvládl, jakoby ten rap, a že to fakt je, a dává to v každém tracku úplně stejně. Stejná flow, stejný prostě jako frázování a je to už tak strašně monotónní, kurva. A ty hosti tam přijdou, že jo, a vždycky ho vole položí na lopatky. Jako. Každý rapper, jsem si teďka všiml, tak má hodně se používá slovo drip, ten tam to slovo drip a tak říká... Plácá slámu, ty vole, nekonečnou. Mě už taková ta lazy flow, až horší artikulace prostě vadí, jo. Že prostě chceš, jako, když už teda něčem rapuje a on to tam pak tak dá tak ledabile, že tomu ani nerozumíš, tak ale ty vole, kilo za mou show, kilo za můj drip, kilo na můj krk, vole. Já tomu nevěřím za A, tyjo, a nevím, jako... To je třeba kilo na můj krk na fitu Izo, kde je v produkci Jackpota. Jo. Hele, mě přišel vlastně docela povedený ten poslední track, Dělám to pro. Tam je takový skvělý solový sample, jsem hledal, odkud si kde se vzal. Je to jiný, jo, než to zbytek desky. Mě už tam prostě fakt ta jeho flow, já nevím, no. Nebudu jeho asi fanoušek největší, protože takový to jako... Hele, týpek, co to jsou na účtě, se nevejdou se do kapsy, vole, no, čo. Ale země to jede fakt dlouho, je z Chebu, teď už teda nějakou dobu v Praze, a tak to říkám věci, ty asi lidi budou znát, že jo. A že teď má prostě jako napojení na 1 milion plus docela a měl skvělý ten track jako Nabij mi ten smoke, co měli s tím, s Izem je skvělej, tyjo. Je na tým mixtape, že jo. To mě taky nebavilo za stolik. Mě to bavilo, mě to teda hraje v hlavě furt, hlavně mi to hraje furt v autě. No, takže PTK nevím, no, jako... Třeba mi tam baví Nick Tendo na tom jednom tracku. Jakože zase zkouší prostě něco úplně jinýho, je hrozně dlouhej, tyjo. Ale nebudu to ještě zatracovat, dám si to ještě jednou. Já jsem si to dal asi jenom 3 tracky, takže to nechci úplně hodnotit, ale už jsem pochopil takový ten jeho klasický sound, typický. Já chápu, že se to asi bude líbit, bude to mít views, nebo to budou poslouchat lidi, že to má nějaký hitový potenciál, ale mě už taková ta flow jeho prostě rozčiluje trochu. Hele, navíc mě jako přijde, že on jako vyzařuje jakoby tu identitu nebo to jáství, jakoby týpka, který jako je hrozně individualistický. Je to jako vlk, který prostě jako bojuje sám na sebe a jako dal to, je pyšnej na to. Jo, no. A mně přijde, že to je jako nejhorší typ člověka, že takový člověk bych jako nechtěl nikdy, protože vole je sám pro sebe jenom a ani nemá to jak sdílet. Jako. Jo, a nebaví mě to vlastně, nechtěl bych, aby vole moje děti byly třeba takovýhle, jo, nebo jako takový lidi prostě jako nemám kolem sebe, no. Ostrý slova. Hele, takže to znamená, že se jako nesedneme, takže se mi jako by ten jeho rap nemá ani líbit, že jo, nejsem cílovka. A co ti čuráci, hele? Čurák, máme nový studio, vymrdáme ti tu bábu. I ta tvoje pusy, jo, na svých hulí jako krábu. Píčo, tak to asi je, píčo, poseraz je. My máme studio, místo, kde se kurva nechče. Nahrávám pičovinu, mám na rameni bazuku, mám úplně pičo, na prstě tvojí sudu jsem na hovna, už mi začínají klasicky cukat touky, schovoj matky, dcery z tuta začíná mít choutky. To je skurvenej bohej,
Ej, vymrdaná hranice, nahrávám ty sračky boudě hranatý a krabice. Svině poslouchá teď jak řeka, kde je pramice. Nevím zmrde, šahám po standardu po svý pravici. Leju jako vymrdanec, myslím na bradavky. Jsem kurevský háj, jako kdybych nosil podpatky. Jsem kurevský háj, jak kdybych to koupil od Katky. Gruzo nám psal, že to je nejlepší deska roku. Musím říct, že mi to bavilo víc jak ty jejich starší věci, že jsem někteří z těch čuráčků mě baví tam. Jak když je budu tak krásně říkat, říkáš. Tak protože třeba Hoftik mě baví, nebo Teflon třeba taky. Jo. Ale jak v tom tracku AAA někdo z nich říká, že to je takový rapový South Park, tak s tím já celkem souhlasím, protože asi už jsem jako na něco boomer možná, ale já nemůžu říct, že by mi to úplně nebavilo. Jo. Že jsou takový jako youngstas, který se snaží jako tvrdě působit a dávají takovou tu svoji prostě. Já si myslím, že to je jako póza, že oni ve skutečnosti to můžou být v pohodě kluci, víš, ale mají tam takovou tu, že jako asi bych... Jo, jako mají výborný one-linery, jakože... Ale já jsem pochopil, že asi mají track, který se jmenuje Nový studio, takže mají asi nějaký nový studio, kde můžou nahrávat a udělali hnedka album, což jako super, cením, jo. A v tom tracku Nový studio, který jsem pochopil, že v produkci Come For You, tak mají třeba bars. Máme nový studio, vymrdáme ti tu bábu, i ta tvoje pusy, jo, vyhulí nás jako krábu. A některý v bars tam jsou vtipný, že jsem se pobavil celkem. Jako některý jsou na hraně trošku jakoby sexismu, ale vlastně je to celý takový jako nadsázka, no. Je to takový, já si myslím, že jsou z Prahy, ne? Taký pražský zmrtství tam jako je cítit, víš. Vypadám jak ufon, more, můj domov je Mars, tyjo. Jako miluju, tyjo. Ne, hele, mě vlastně baví on to má nějaký takový dis na Koháka, ne? Track, který se jmenuje Kohák. Jako Deserved, no, jako jasný. A baví mě celkem track i klip Kill Bill v produkci Naumeho. To bylo hezký, no. A když budu jmenovat konkrétně ty lidi, co tam jsou, tak je to, hele, to vyšlo Nese Pose, se to jmenuje, ne? Jo, a vydali to pod Pose, ne? Jo, tak to asi jejich label, ne? No, ale je tam Naume, Čurák Klik, Hoftik, Teflon, Čurák Sputnik, Čurák Cyril, vole. Julio Mario. Ale jo, dejte si to, zkuste to. Hele, mě to vlastně jako baví, mě trošku na tom se že ty beaty všechny zní jak z roku 2016 OG Mako, You Guessed It, což je takový jako all time hit, že jo. A že mám pocit, že oni tady začali poslouchat rap. A někde mi to taky dost připomínalo Iza, některé ty rap sloky byly dost podobný. Jako ne jako PTK, ale jako míno. Ale tak to je prostě jako Izo má teď jako vliv, že jo. To nenaděláš nic prostě, no. Takže lidi budou... Mě baví Sputnik teda, říkal jsi, Hoftik mě taky baví a baví mě i teda Sputnik, který mi přijde, že má takový jako dospělý hlas už, no, a že vlastně nezní jako teenager. Hele, vlastně je to celý jako trochu monotónní v něčem, až ten poslední track je trošku jiný, ale že to vlastně jako tlačí, vole, do maxima. Mě třeba ten track ten mě baví celkem. Možná singly jsou jako vlastně lepší si dávat jako občas. Oni to vlastně vydali, že jo, vydali nějaký singly předtím a... Vydali, myslím, toho Kill Billa, nový studio. No. A už se docela, jako by přijde, že už vlastně by mohli být velcí, no. Tak jo, jako fandíme, jako super, jsme rádi. Tak já jsem viděl, oni mají nějaký tracky, které už mají přes 1 milion. No ty vole. Čuráci prostě, jsou to čuráčci. Ty vole, čuráci. Ale jako celkem cením, nemůžu říct, že by se mi to v něčem úplně nepozdávalo nebo příčilo. Doufám, že dostanu Zlatýho Slavíka, protože tam budete muset říct ten Marek Band. A přijde jich tam 12 a všichni budou mít proslov. Yes. Když už to nevyhráli opak disu, tyjo, tak to musí vyhrát čuráci. Tyjo. Takže. Tak to byla 3. deska, z těch to jsme cenili, ale jako dobrá. Jako Nese vlastně, Pose. Jako v pohodě, jako Čurák Klik dejte, jako rozhodně, mohlo by se vám to líbit. No a deska, kterou jsme asi cenili nejvíc, že jo, to se nebudeme jako No Cap. A tyjo, No More Drama. Skvělá věc, tyjo, mě to baví mega. Anky. Ze Sudet na Vinohrady more, žádný ghetto, jenom krásný lidi more. V noci na koruní ožralej na kole, byl jsem dlouho bro, teď mám aspoň love. Za chvíli možná nebudou, zase budu dole, nevadí, umím v tom chodit. Byl jsem celý život chudej, dělám si to hezký, i když nemám love. Jedu si to jak Gaspar Noé, nejebu se nikam, dělám si to po svým, jak chci já more. Mě šlo vždycky o sound, to by jenom o love, nemusím být všude, nemusím filit z každý. Má to asi 10 songů. Není to jako mega, má 20 minut, jasně. Ale je to album, protože to jako chtěl vydat jako album, aby to prostě měl ten statement. Ale hlavně super, že každý track je vlastně trošku jiný.
Jo. A vlastně tě jako zasáhnou v různých jakoby fázích. Já už jsem měl třeba 4 tracky, které mě bavily v nějakých fázích mýho jako dne nebo života. Mě baví i to outro, co tam je, myslím, že tam na ty produkci je Last Sword Dominik. Víme, Dominika, který jsme tam byl teďka o víkendu. Hele, Anky mě baví to album, baví mě hlavně ten feat s Lukášem z Tukly, jako se vrací, ty track, který se jmenuje Love. Ten je skvělej. Lukas Mayhem, dejte si song Anky Love. Ale mě nejvíc třeba baví jako Gossip Girl. Mě bavilo v jednu chvíli. Ten beat je mega přísnej, ty vole. To je takový jako na první poslech, jako by fakt, ty vole, banger, jako, OK? Tak jsme měli jako banger týdne. No a potom mě ještě teda baví, Love mě taky samozřejmě baví a hodně mě taky baví Asian Dream, kde prostě jakoby mluví o těch večerkách a o tom, jak na ty týpky s tou tyčí, tyjo, to je hrozně deep, tyjo, wow, krabicový vína pořád na dluh, tyjo, já si myslím, že ale Anky mu ještě chybí to taky trochu jako breaknout v tom, udělat nějaký jako fakt hit, když třeba Pavarotti podle mě je hit. Ale jako neměl ty čísla nějaký mega. Já si myslím, že by mohl dát třeba Viktor Šín s ním nějaký track, nebo někdo takovej, víš, třeba, nebo že by mu to mohlo pomoct, jako, protože jinak to bude Bulhár, no, tak dovole, třeba, Bulhár, no. Nebo s Labelem, ať si dají nějaký track, ale nevím, jestli nejsou pohádaní. Nevím, i když ostatní tracky mi tak trochu jako splývaly, že si je teďka nevybavím, tak jsem tu desku slyšel asi 5, vlastně, ale tak 3 tak si pamatuju, a jinak ty ostatní asi nejsou tak silný, abych Ankyho furt jenom nechválil. Že i třeba ten Sad Boy Friday s Murou mě to vyrostlo strašlivě, musím říct, že mě to právě zase jako spadlo dolů, že ten track mě jako moc nebaví. Tak to máme úplně opačnou trajektorii, no. Mě to fakt vyjelo nahoru a ten Murův jakoby feat je taky skvělej, tyjo, jakože ten taky dobře zapadl. No, Mura vlastně jako to, co se bavili s Ankem, že mu moc nevydává věci, no, že to je škoda. Že by možná měl jako potenciál jako dělat víc věcí, no, tak Bukujte ho na show, já jsem ho teďka měl tady o víkendu a bylo to super, takže je to velký bowler a i když ta deska je, řekněme, v jeho očích dobrá, tak si myslím, že může dělat ještě lepší desky. No tak jo, tak jde nahoru, ty jo, jako začíná. Čekám na to, no. A hlavně to nesmí vzdát. Přesně, bukujte ho na koncerty, dávejte mu Love, ať může natáčet songy. Super deska Ankyho. Když Ankyho ceníme. Těšili jsme se na ní a povedla se, ty jo, jako je fakt dobrá. No, je fakt, že 2 až 3 songy dávám opakovaně. Jo, tak to je, vole, bangry, to je skvělý, ne? Skvělý ten poměr. Ožralej to dáváš. Ožralej na koruní na kole, jak tam říká v jednom tracku. Jo, tak to je naprosto legendární věc. Kadaň, město snů. Nocí večer, ožralej na koruní Lukáš Vitra byl prvním hostem v rap spotu, že jo? Jako. Je to tak, ne? Lukáš Vidra, no. A vlastně mluvil o tom, jaký byl rapper v minulosti, že byl kdysi dávno prostě na scéně. A paradoxně jako zpěvák, tak tam zandal jako rapper skvělou pasáž. Jako tak ale teď on rapoval, že jo? Já vím, jasně, tak to jde vidět, že... A vrátil se k tomu. A hlavně on je dobrý textař, takže... Jako ty texty Dukly jsou skvělý, že jo? Pak mi to promlouvá úplně strašně hluboko. No to je jedno, to jsme jinde. Ale jo, takže Anky si dejte, No More Drama. Nebudem z toho dělat žádný zbytečný drama. To byl Anky a jeho deska No More Drama. Naším hostem na telefonu v rap spotu číslo 11 je Zuzana Fuchsová. The most legendary. Členka legendární kapely Čokovoko, která už neexistuje. A novinářka, co má na rádiu Wave pořad Buchty. Zuzko, čau. Nazdar, ahoj. Ahoj. My tě rádi slyšíme. Taky. Jsem moc na to nepřipravila, tak mám trošku černé svědomí, ale... Není na co se připravovat, to vůbec nevadí. Dáš freestyle, jo, jako vždycky. Ale já jsem se o tobě dočetl, že ty máš ráda komplimenty a cinkání peněz v automatech. Tak kdy jsi naposledy slyšela cinkat peníze v automatech? No, slyšela jsem, to už je dlouho, ale teď jsem slyšela cinkat peníze na poště, protože mě poslali přeplatek z finančního úřadu v Kovácích. V Kovácích. Na poště. Ne, taky byly tam i nějaké, ať to nepřeháním, byly tam i nějaké bankovky a pak tam byly nějaké Kováky. Masaryci. Super. Jak se máš? Mám se dobře, koupila jsem si pěstu tady unikovou turistiku, koupila jsem si lístky na Malorku, abych nemusela být v České republice o Vánocích.
Wow, takže myslíš také dopředu, jo? Ty jo, dobrý. No, já mám ráda plánování. Hustý. To je hustý teda. Žena ve středním věku prostě. Co ty a rap? Máš ještě ráda rap? Ty jsi jako jedna vlastně taková jako zásadní postava českého rapu, že jo? To se musí říct hnedka na začátek. Cítíš se tak, jako pionýrka rapu? No, mě to nikdo moc nikdy neříkal, takže se tak asi spíš necítím, ale je mi to jako, bylo by mi to příjemné, kdyby mi to někdo třeba říkal po ránu, ale tak já ti zavolám ještě ráno teda, jo? Zítra. Ale myslím, si že od tebe, Karle. Ten náš rapový establishment, že si to jako nemyslí, ale je to pěkné každopádně. Hele, my tady vyhlašujeme žebříček 50 nejlepších českých rapových tracků a Čokovoko tam samozřejmě byli, takže jako my jsme fanoušci. A Karel je rapový establishment, takže ten to může tvrdit. První ještě nevíme, první místo ještě bude, hele. To my jdeme dneska do první desítky, takže ještě, a taky tam, no Čokovoko tam nebude v první desítce. No, v první desítce Čokovoko ne, no. Jo, to zase, jako tak vysoké cíle jsme nikdy neměli, tak to nevadí. No, tak se tě zeptám na to, co se ti líbilo v rapu třeba za poslední dobu nejvíc v České republice. Sleduješ to vůbec ještě, jako to co se děje v českém rapu? Ale já jsem to asi nikdy nesledovala úplně tak podrobně. Já jsem se asi tak na 20 let zasekla na Rytmusovi, protože já jsem měla od nejdříva obrovskou slabost pro Rytmuse a pro toxickou maskulinitu a tak, takže ani se to nevím, jestli se dá považovat za českého, protože je to z Československa, ale já jsem hodně poslouchala Rytmus a to mám do teďka k umývání nádobí, zlatokopky a tak dál, ale mám ráda třeba toho Sejmího, nevím ani, jestli to tak čte, protože jsem fakt boomer, ale to jsou prostě Slováci, ale přemýšlela jsem dneska o tom, mě baví takový ty macho spolupráce, ale nemám zájem, tak to se mi moc líbí, ty texty v té písničce Nemám zájem, to ještě bylo, než se rozhádali, myslím Hugo Tox s těma ostatníma, tak třeba ten text mě hrozně líbí. No počkej, a to je jako 20 let už skoro, nebo 15. To je tak 5 let, no to je tak 5 let. Ne, já právě to nesleduju jako aktuality, ale jako nějaké věci, co najdu třeba po 10 letech, takže jako, novinky moc neznám. Mám tady rád našeho rodáka, který si myslím nikdy jako neproslavil za hranicemi Brna venkov, ta Froba, tak toho jako sleduju trošku víc, protože on dělá sice, myslím, v nějakém podniku cheeseburgery, ale má takové dojemné písničky, jako Neuč orla létat a že je prostě ten rozervaný jako tvůrce cheeseburgeru a tak. Ale jako je to takovou srandovní češtinou, nebo spíš moravštinou, takže myslím, že to moc v Praze není populární. Nevím, jestli znáte. Ale to je dobře, že to zmiňuješ, protože Tafrop vydal nový album teď. My jsme o něm mluvili, no. Jako vlastně docela jakože, jako středně pochvalně, ale jako on furt vydává nový desky a vydal tenhle novou desku, no. Jako já u toho nedbám až tak na tu kvalitu, ale mě prostě některé věci tak nějak dojímají. Já jako asi nejsem schopná ani jako posuzovat, co je jako dobrý track a co ne. Samozřejmě třeba jako dokážu ocenit jako třeba Toxe nějaký věci, ale netahá mě to tak úplně za srdíčko, jako tady ty, jak jsou to nějaký inzitní umělci, nebo tady ty lidoví tvůrci, to mě jako bere trošku víc. Takže ta Frob jako outsider art, myslíš? Jako, a tak se dostaneme k naší zásadní otázce teda, přes ta Froba. Jaký je podle tebe nejlepší český track v rapu všech dob? Všech dob, tak to je fakt těžký, ale já jsem asi první věci, co jsem poslouchala z Walkmana, kde jsem měla na jedné straně YouTube a na druhé straně jsem měla od nějaké Vogue sestřenice mé kamarádky, tak jsme poslouchali přehrané, PSHčka, repertoár, to se mi hrozně líbilo tehdy. A jako nejen Praha, ale i ty ostatní písničky. Jako to mám fakt ráda, jo, ale netroufala bych si říct, že je to nejlepší. To určitě by byl Rytmus Štětijeme, jo, ale to se tam nedá teda asi zasunout, když to není Česká republika. A kdyby měla vypíchnout jednu písničku? Že takhle tlačíme. No tak mně se hrozně líbí asi fakt ta Praha, jako a mně se tam líbily i ty, jak se tomu říká, ty beaty. Jo. Ten Vladimír tam tak jako pošeptával, to bylo jako dobrý. Ale já jsem to asi nevnímala jako jednu písničku, no. Ale pokud mě k tomu nutíte, tak dejme tomu. Dobře. PSH Praha. PSH Praha vybírá Zuzana Fuchsová, a.k.a. The Legendary z Čokovoko reperka. No tak super, dík moc. Hele, nevrátíš se k rapu někdy náhodou? Čokovoko nechystá comeback, že by Adéla přestala dělat stand-upy a začala rapovat. Tak v té sestavě už asi ne, to už se asi nepodaří a
já sama toho nejsem schopna, protože stydím hrozně, tak já možná tak třeba na starý kolena, až mě to bude všechno jedno, ale já mám takové zábrany z toho koncertování, takže spíš asi ne, ale možná třeba, kdybych začala brát nějaké dobré drogy, třeba, jako mám tam ještě takové nenaplněné ambice, ale myslím, že asi nikdy nenaplním už. Já to vidím O2 Arena, prostě Tomino za beaty a vyjedete prostě Určitě, no. Okay. Já si myslím, že se spíš nevím jaká délka, ale já se budu spíš nějak identifikovat prostě s nějakou, nevím s čím, s domácností, nebo nevím co udělat. A další knížku nechystáš třeba napsat? No, já mám strašný problém, že prostě jsem neschopná. Já mám problém s údržbou domácnosti a to mě zabere většinu času. Nedělám si srandu, já jako nic pro to nedělám. Já jsem taková jako liknavá. Okay, ale buchty pokračujou a to je skvělý, to my máme rádi, to my posloucháme. Jo, tak to není takové umění. Zuzko, díky moc. Díky moc. Ještě jednou naším hostem v Rap Spotu číslo 11 byla Zuzana Fuchsová. Moc vám toho neřekla, ale tak děkuju. Ne, bylo to krásné. Bylo to super, Čus. díky moc. Díky moc, ahoj. čau. Ahoj. Čau. Takže Karle, jdeme na ten náš žebříček teda. Kámo, jako Top 10. Dostáváme se na místa, které jsou 10 až 6. Což je hustý, jo. Příště lidi už uslyší ten top, jakože ten cream, ale tohle jsou samozřejmě taky jako bangery. Podle mě každý z nich mohl skončit první, že jo. Taky. U mě teda rozhodně, no. U mě teda tak aspoň 3 z těch 5 dneska by mohly být i jako vejš, nebo... Ale to je jedno. Ale jako vždy to teda vykopne velký čávo, Karl Veselý. Karle, tvoje místo číslo 10. Hele, asi to málo překvapí. Já už jsem tady dneska o strašnicích básnil, takže Smek Králové. Některý z nich taky znám, jsou to i mladší kluci než já, tak jim dám hadry, drobný nebo kus vídu, tady máš. Ať se spílí v tom křoví, ať nezačne chcát. A co máma, jak se má? Měl bys jí navštívit, zkusit se za ní vrátit. Za chvíli jsou Vánoce, stav se dát jí dárek. Mám to tady rád, mám tu svý království, budu tady dál navždy. Cítím se jak kapitán, jeden z mála, co tu kdy psali bar, strašnický král. My jsme ty strašnický králové, hasla z hajzlové, G's krázlové. Denně už se spolu nevlákáme dávno, ne. Hlavně, že máme peace a love, peace a love, peace a love. My jsme ty strašnický králové, denně už se spolu nevlákáme dávno, ne. Hlavně, že máme peace a love. A fakt si myslím, že si žiju jako Kingpin z balkonu, vidím je na tvojí střechu a strašnice jsou místo, kde bydlím. Tak to je, Karle, celkem na hovno, protože já ho mám na svém místě 6. Což jsem už řekl teď, takže můžeme zase jít, že já půjdu od 6 do 10. No jasně, já budu od 10 k 6. A ty půjdeš od 10 k 6. Nebude se to plést? Ne, to podle mě pohodně. Tak lidi se to musí koupit jako playlist, no. No nemusí nic lidi, ale můžete si playlisty i s tímhle žebříčkem na Buy Me a Coffee přispět a budete mít playlisty o čem tady mluvíme. Víceméně. No, ale já kdykoliv přijíždím do Strašnic, tak metro říká ten hlas Strašnická a mě naskočí prostě ten verš metro Strašnická. Tam jsme seděli, felili. Tam jsme prachy k nám, hasl non-stop. Hele, já ten track, když tenkrát vyšel, tak chytl jako neskutečný atmo kolem sebe, že on ten Smek to do těch tracků umí dostat. Jo. Že z toho prostě cítil takovou tu opravdovost, přesně. Je tam ta opravdovost. A tenhle track si myslím, že ve Směkovém případě jako breakl tu jeho kariéru na ten high level. Jo, a přitom to není jako grime, že jo, je to prostě jako rap v podstatě, jako britský, jako takovej, no. Až
s beatem máš takovýho jako... A kdo dělal beat? Freezer Beats. Freezer Beats. Jo, taky to na začátku. No jasně, tohle je fakt jako, tyjo, navíc jakoby hood track, že jo, jakoby track o místě, odkud žiješ, to je prostě jako strašně vzácná věc, když se povede, tak prostě jako je to fakt dobrý, no. Já jsem fakt, ty vole, jako miloval tenhle track a fakt to u mě to taky Smek jakoby vlastně breakl tímhle trackem a tím útoviskou Písalové 2014, že jo, jakože tam jsem ho jakoby vlastně scenil mega a řekl si, OK, tak to je fakt ono, no. Já ten track samozřejmě znám nazpaměť. Takže no jasně, pro mě, i když mám některé tracky třeba oblíbenější, tak jsem tenhle track vybral na svoje 6. místo, protože si myslím, že má jako v té jeho kariéře velkou úlohu. A no tak jasně. Aktuálně vlastně celým to má, českým rapu, že jo, má velkou úlohu. Aktuálně jako. to má nějakých 3,5 milionu zhlédnutí, což... Deserved, jako. Není zase úplně tolik. A je to Smekův nejpopulárnější track, ne? To rozhodně ne. Myslím, že jo, no. Ale myslím, že třeba takový jako s Igorem, ty nevíš, co jsem dělal dřív, už má taky dost, jako, nebo... Tak se můžeme podívat. Ale myslím si, že další rok toho má víc už. Další rok už má 4 miliony na Spotify. A furt je v trendech, jsem se koukal. A furt jede, no. A další rok je podle mě takový další Smekův významný jako. track v kontextu těch králů. Je to něco podobného. Že ještě to posune dál, si myslím. 8 let potom, co to posunul jedno, to posunul, on to posunul víckrát, jo, ale tyjo, no ne, Smek je prostě Smek, tyjo, to se musí jako nechat, no. A já jsem vybral, jsem těžký vybrat, který track jako vybrat, jo, od Smeka, ale prostě tenhle je asi můj jako nejvíc, no. Takže tvoje 10. místo je Smek Králové a moje 6. místo je Smek Králové, teda. A tvoje 9. místo, Karle? A 9. místo je další rapper, který ho miluju, teda úplně jak smrti, je to Hugo Tox. A taky jsem řešil, co který track vyberu, že jo. Já mám na svém 7. místě Hugo Toxe. Já který máš track? Já mám totiž jakoby track, protože prostě jako vybrat od Huga track, který je jako to je prostě tak mega těžký. Ale tak třeba Lukáš Vidra to taky scenil a dokonce řekl, že to je nejlepší track český všech dob a je to Buze, že jo. Buze. Snitch jak 6ix9ine, když jim zpíváš, zníš jak retard, kopeš kolem sebe jako starý člověk, co má infarkt. Já ti dal 2 slova, jenom tak pro prdel, ty si zalez do výřivky a vypláchnul si z mozek. Celý život jsi navlíklej na nějakým péru, půlka tvojí kariéry se skládá z různých čorek. Chtěl bys tak moc si honit nad svýma views, stejně to, co tam máš, je tam díky tvým hostům. Nahráváš ten podlejzavý baby friendly shit, stejně v srdci víš, kdo je vyjebanej king. Nenávist je tvoje, já jsem nad tímhle vším, pár let jsem odpočíval a jenom se bavil. Jak stívší mrtky povstávají nový stát, fandím vám všem, ale teď vás jdu okrást. Vemu si to zpátky, co jsem zase všechny fans, budu dávat featy všem, různě málo známým players. Dělám to přesně opačně, než to máš ty. Ty kouříš celý život všem větším jménům dy. Můj rap poslouchá jen zmrdit, co to jedu díl. Prvoplánová mrtka, lidi baví jenom chvíli. Chci gadžu jistý, že i Tox umí cílit. Ale mám tuhle game tak moc rád, že mám v píči. Nechávám ty děti vyhrávat, ať mají sílu. Jsem ve hře 20 let, vždycky budu jejich lídr. Ty věci, co děláš, ty jsem začal dělat dřív. Běžím maraton, shit, nemáš můj výdrž. Jedeš autotune, ale nemáš ani auto, čekáš na autobus. Lidi zdrhají ze zastávky, je tam kostlivec. Dává plesnivý bás, nosem má pálivou věc. Jemu špatně 3 dny nespal, vzali zpátky do týho. Buze, jako ten dis na Lukase To je tak strašně smooth, laid back věc, to prostě tak jako plyne úplně a Hugo tam a totálně tam jako zničí kariéru Lukase Doupa, že jo, jako řekne, v českým rapu určitě. Úplně elegantně prostě si vybruslí na tom beatu, který je skvělý. Beat je Amida Jo, což vyšlo to na 7 palci, že jo. A je to prostě jako legendární věc, no. Počkej, to vyšlo na 7palcovým vinilu. No, on to vydal na singlu, no. Fakt. A mě to celé jsem to nekoupil, tyjo, jakože mi to fakt mrzí, že to nemám, tyjo. Tohle mít, tyjo, tak to fakt závidím každému, kdo to má, no. Vyfoďte se nám, vyšlete nám to na Instagram rapspot.cz. Hele, tvoje 9. místo, počkej, já tam říkám takový to pražský, hele Kájo, tvoje 9. místo je Hugo, viď? Hugo, Buze. Moje 7. místo je trochu jiný Hugo, je to Hugo Tox a jeho track
Klaus na featu se Smekem, No, ty vole. v produkci Sukovače. Sledujou mě, kdybych byl kino, žerou můj rap, kdybych byl gyros. Hádej se o mě, kdybych byl kilo, chtěj podpis, jak kdybych byl Neo. Jsem ten, kdo jde dál, jsem ten, kdo zapálí sál, jsem ten, kdo vypálí sal, jsem ten, koho miluje si sál. Čistý rýmy jak křišťál, boubej jsou pro mě kušťál. Zním jednou, nejsem pošťák, holky odevřou, jsem rošťák. Vypojď si můj blbej ksicht, dej tomu svůj blbej ksicht. Uděláme spolu blbej ksicht, budem tvrdit všem, že je to tvrdý ksicht. Dáme si novej nick, založíme si novej klik, natrénujeme novej cvik, uděláme si 5 nových trik, scháníme květnový brávo, tetování teď letí kámo, petování a MySpace 15 letý holky ve face to face. Track zní jak Ace of Base, mám chuť bejt disco jak Vanilla Ice, vrátím to celý o 20 let, jedu retro tady jako Coco Shice. Baby, pojď za mnou, jsem Captain Jack, jsem Dr. Alban, tu Unlimited jdeme pít, vydržím víc, jsem Dr. Kalban. Sukovač na beatu v té době vždycky fungoval. To byly první jako baselineové produkce, podle mě tady dělal jedny z prvních Sukovač a tenhle track funguje i naživo v klubu, když ho pustí DJ třeba. Takže můj track je Hugo Klaus na featu se Smekem z legendárního Roku Psa a myslím si, že tenkrát v té době taky ta deska trošku jako pomohla Hugovi k tomu dostat se vejš. Jako. Jo, to je samozřejmě jako naprosto legendární deska, která je fakt rozstřelená do 1000 směrů a já mám třeba jako osobně radši jako jiný desky od Huga, ale tahle samozřejmě jako je geniální. Prostě jako Hugo přesvědčil, že to dává. Ale si to vezmeš, tak už před 14 lety spolu rapovali. Myslím 2008. Pro mě osobně jako dost legendární, že jsem si ho párkrát fakt užil na nějakých party s lidma, který mám rád. A no, on tam říká, miluju rap, jak kdyby byl Gyros, tak ty mi si miluješ Hugův rap, jak Gyros. A ty nemáš rád Gyros, ale tak si představíš, tak vole, co máš rád, Karle? Halumi. Miluješ Hugův rap jak halumi, dvojitou porcí. Halumi je takový zvláštně skřípivý si zubama, než to jíš. Jo, já vím, to dělávají většinou kozí sýry. Jo, jasně, no. To je z Řecka, no. Já jsem to žral v Řecku. Ale to bude bez tak ovčí, ne, ale... No, asi jo, no. Halumi, myslím asi ovčí. Jo, no. Ale tak dobrý, tohle bylo takový ovčí prcání, tenhle track Klaus, takže moje 7. místo je Hugo Tox, Klaus z Roku Psa na featu se Smekem. On tam má teda jenom asi minutový feat, ale zandává tam taky strašně už tenkrát. Jo, jasně. No. To bylo v době Ice Cream Boys? Jo, to bylo podle mě v době, kdy vyšel druhý Ice Cream Boys mixtape, myslím, to byl tak 2008. Ty jo, hustý. A teďka tvoje 9. místo bylo teda Hugo Tox Buze. No moje tvoje 7. místo Hugo Tox Klaus. To je hrozně komplikované. Feat Smek. Yes, takže tady máme párkrát Sukovač na beatu, ten beat teda šlape, co ty vole. Sukovač on the beat. Hodně kyselej, ty jako zlostnej beat, ty a chemický. No, tak pojďme na 8 teda. 8. místo. Hele, já budu možná tady jako brečet i ty dneska. Ne, hele, já vlastně jako mám rád strašně PSH, nebo ty staré věci, vlastně ty věci, co vydávali i mimo desky prostě a track Penerský desert, to je jako věc, která vlastně jako měla být na repertoáru, ale oni prostě ji vyhodili dopředu a byla tak strašně populární. PSH, rýmujem, co? Gramo mikro, skrečujem, pro. Ty, co chtějí poslouchat vypálený pražský stylo, ať klidně přijdou blíž a poslechnou si to. Můj mikro je kámoš, cigi cagacik, s drátem i bez něj, dík za něj bože dík. Cítíš ten beat, oči dnese, dej si klid, v rytmu je síla, tak proč jí nevyužít? Hip-hop není plácnutý slovo do větru, hip-hop to je kurva něco víc, hip-hop není kecání nesmyslů, ale hip-hop je kultura bez hranic. Já jsem bohemák, getu jsem nešel nikdy, jsem si žáků a v paneláku bydlím, nepotřebuju
query, děvky ani kapsu plnou prachu. O tom hip-hop není, ale možná to znáš z klipů a hodně typů se na to mrdá hardcore. Vesnu vole, tady je střední Evropa, jsi magor. Když si jedeš tady v tom štýlu, bacha na to, u nás seš ty fel, ty toj, synku. Dáme vám ochutnat penerský desert, je sladší. Než tačička od Meka ty sráčí. Dáme vám ochutnat penerský desert, je sladší. Než tačička od Meka ty sráčí. Dáme vám ochutnat penerský desert, je sladší. Než tačička od Meka ty sráčí. Dáme vám ochutnat penerský desert, je sladší. Než tačička od Meka ty sráčí. Tvý rýmy, mluv pravdu, kdy lžeš, tak buď sám. Sílu být tu pravdu rýmu, možná moc bych si přál. Buď král nebo ne, penězi trička hamboje, nejsem sám, o to jde. To je to, co ti pouštěl Caska na tom vinilu. Ne, mě pouštěl Pereřina těžká dřina. Pereřina těžká dřina. Penerský desert je na Eastside Unia 2, že jo? Jinak zdravíme Martina Casku. Yes, je ve Španělsku. Nevím, já myslím, že je tady teď. Je tady, jo, neodjel. Kantina pizza ve Znojmě, když přijete do Znojma a budete chtít dobrou pizzu neapolskou, tak si udejte v Kantina pizze na Dolní Český a klidně vám ji přivezou někam. Fakt nejlepší pizza jako ever, protože Caska se učil ve Španělsku. Je to na dřevě pěkně, italský suroviny, španělský, král prostě. všecko dobrý. A hlavně je to legenda, že jo, ve Znojmě, nebudem říkat čeho, ale je to prostě legenda jako... Proč to neříct, je to legenda graffiti třeba ve Znojmě. Dobře, no, je to legenda graffiti ve Znojmě, no. A jeden z mála, jako měli nedobitý stepy, dělali jasně, super akce dřív. Borec prostě. To je jo, takže tyjo, já ocením mega, já cením taky Casku mega. Dávám velký props. To jo. Ten tady jako jeden z prvních byl takovej ten rapový, kolem ty rapový, hiphopový komunity. To je pravda. No, aby jsme to nezakecali, to je 8. místo, Karle. No ne, tak já už jsem to řekl. Ty si to fakt nepamatuješ. To je z repertoáru. Není právě. Není, ale jako znám ten track. Strawberry Fields Forever před Sgt. Pepperem. Protože to tam není, ale mělo by to tam být. Jo, aha. Vždycky říkáš, kam by to mohli dát do toho tracklistu. A vydali to potom nebo předtím? Předtím. Rok předtím, že jo. A byl kolem toho strašný hype. A oni ale nebyli schopni tu desku dokončit, že jo. Takže to bylo prostě, to dostalo cenu v Trip Magu nejlepší český track roku v roce 2000. A to byl jako houseový magazín, že jo. Taneční hudby. Ale oni zapsali o rapu hodně a prostě peneři, takže oni jako vlastně pomohli tomu. V roce 2000 jsem PSA ještě neznal. Tak jsem se třeba já s těma seznámil, že jo. Tady přes nějaký časopis, kde prostě vyšlo CDčko, kde byl prostě jako, nebyli peneři, no. No, takže tenhle tak jsem vybral a vlastně existuje i záznam z toho roku, kdy oni jsou ve studiu a tam s tím mají DJ Richard a prostě rapujou tam v televizním studiu a dávají Penerský desert. Karle, Penerský desert, legendární záležitost. Já bych tady mohl citovat jakoby ten text, ale ne. Tak řekni tvoje nejoblíbenější. Hele, tvoje nejoblíbenější bar z toho. No. Nepotřebuju kvéry, děvky ani kapsu plnou prachu, o tom hip-hop není. Ale možná to znáš z klipů, hodně typů se na to mrdá. Ve snu tady je střední Evropa, seš magor. Je to takovej vlastně jako manifest jako českého rapu, no. A to říká Orion. To říká, no tak jasně Orion, no. Ori. Že jo, jakoby zakládá vlastně, jakoby říká, tohle je český rap, takhle by to mělo být, pokládá ten kámen prostě jakoby do toho, no. Takže proto já to mega cením tenhle track, ale mám tam od PSA ještě jeden track vejš, no, ale... To je jedno, Karle. Ok, na co máš ty na 7. místě? Na 8. místě. Vlastně, jdeme nahoru. Na mém 8. místě je track, který se jmenuje Černá minuta Voskovce a Vericha. To je ale skit, ne? Ty je to skit z alba Kámo. 3 hvězdy, 3 stars od Jižních pionýrů. Ty jsi bauch. A je to jako de facto zmixovaný původně rozhlasový vysílání Voskovce a Vericha, kdy za války, myslím, že byli nějakou dobu v Améru a lidem na podporu jsem dělali takový zakázaný vysílání, takže tohle je, když fedrujete očistu... Na stejné vlně, poslouchejte určitě, avšak velice opatrně. Když fedrujete očistu, zapte jednoho fašistu. Když už jsme u té očisty, zapte radši 2 fašisty. Když potkáš fašisty 3, tak je na 3 všechny 3. To už nedá větší práci. Tady ten skit není moc dlouhý, ten bys mohl dát, Karle, do ukázky celý. Vzít 4 náci. Schválí ti to celý svět, když jich odkrágluješ 5. Když máš ovšem velké štěstí, můžeš pěstí bušit do 6. Krásný, ale tedy krásný je pověsit předum na lampu fašistů 7. Vem fašistů 8, rozsekej a sypej kosum, Fašisti jsou prvíti, vyprav pohřeb 9. A tím světlo věčné svítí, kráglujte je po 10.
10 se nedej másti. Vyprav funus 11, neb 12, či 13, neb 14, neb 15, neb 16. Můžeš jít až do 19. A můžeš jich vzít přes 20, i když se to nerýmuje. Hlavně neceňte nácky, protože je to... Je srát na nácky, je to manifest, počítaný manifest proti náckům. Furt to platí a vole, srát na nácky, mrdáme nácky. A myslím si, že Voskovec a Verich patří do desítky českého rapu. Ty to tvrdíš, že Verich je prostě jako pionýr českého rapu, no? I s Voskovcem samozřejmě, ale on byl víc takový divadelní rapper. Okay, divadelní. Takže ale tohle teda vytáhl ale šílenou věc, jako. To si dejte, když takhle po ránu si uvědomíte, že jsou nějací nácci ve světě, tak si to puste a... Hele, a není to jakoby odkaz, protože Chaos měli na jedné desce, protože s prodele klikami taky skit, kde byl Luděk Sobota, mám pocit, jako nějak stříhaný. Vrum, vrum, nezávazný. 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 Jo, to znám ten track. Že? A taky tak možná prostě jakoby napadlo ukázat to, jak se to dělá správně a udělat. A už to od té doby nikdo nepoužil, že jo? Nikdo. Já myslím, že občas nějaký skity se dělají, ale dneska ty moje rapeři mají track, který má minutu pade, tak jak dlouhý by dělali skit. Jako. Teď se tam dává product placement. Já teda jsem zásadně proti zabíjení kohokoliv, ale tady se vyzývá k zabíjení nácků, ne, ale... to je mimo pravidla, tyjo. Jako žijeme ve světě, kde furt jsou nacisti, ty vole, akorát jsou převlečení, vole, za někoho jinýho. Takže moje 8. místo je skit Jižních pionýrů, který se jmenuje Černá minuta. To se ještě jmenovali Jižní pionýři vlastně, že jo? Ne Pio Squad. Ne Pio Squad, wow. Což jako... Právě jsem zjišťoval, kdo to jako zmixoval, ten track, a nemohl jsem to najít, ale bylo tam, myslím, že jako Fko a Eurodel. Nevím, jestli tam dělají J-Kid, ale je to tak zajímavě seskrečovaný. Je vidět, že nemáme originálku, no. Že nemáme doma originálku. Zapte jednoho fašistu. Že nevíme, kdo to dělal, no. Tam zabít. Jižní pionýři, Černá minuta. 8. místo. Tím se dostáváme, Karle, k tvému 7. místu. Teď už jsme u 7. místa, fakt jo. Karl, 7. místo, tady je rap spot číslo 11. A Karla děcko tady chválí, vybírají z historie. Potom, co jsme dneska i něco vyprcávali, tak teďka už vyprcávat nebudeme, že vybíráme tak legendární záležitosti, že... Teď se tak rozněžníme vždycky u toho, že? Jo, a tu černou minutu od Jižních pionýrů miluju. Ježiši, jo, to je nejlepší. No, Karle, tvoje 7. místo. No, ale možná to někoho překvapí, ale je to prostě... India, viď, velrybí hovězí prostě. Mluv o slovní zásobě, Hugo to vstina poví. Seš vítr, sklidíš bouři, tví fanoušci jsou hladoví. Seš jenom kluk, co ještě potřebuje hlídání, vypraný ponožky i převlečenou postel a teplou snídaní. Hej Andrej, dej mi 100 litrů na klip, 3 na koks. Jsem velkej, jsem hrdej, jsem trochu jako vidlák Tox. Vemu motorovou pilu a nasampluju zubní vrtačku. Nasampluju klacky v kýblu, ty chudáčku. Seš hurvínek z Fable, vánička marioneta. Jsem skupalou koherec, můj život je půlka tvýho světa. Jsem Andrea, ty seš teď na internetu velký pán. Stav se more, proplesnu tě rychlejš jak sám Jackie Chan. Hej Hugo Tox, a to druhý koště Marpo. Brzo vás oba dva protáhnu kde jakou škarpou. Jsem pesticid a vy dva jste jenom otravnej mozky. Proto jsem mám vlastně tuhle radu zdarma nejdřív poskyt. Chceš bejtnej, možná i seš tvý fanoušci ti poradí. Jsem OK s tím, co jsem, teď budeš v pořadí. Dej vědět Tanovi, až spolu zase na web půjdete. Vemu rozprašovač a nakrvím vás DDT. Seš bojovník za pravdu, ale sám nehodíš. Pošlu tě kýlkový do kotle na souši i na moři. Zahraju si na souši. 2005, DJ Witch samozřejmě na beatu. Track jakoby z toho beefu, že jo, který je vlastně, tyjo, to je podle mě lepší track jako India Witch, no, nebo já nevím, jako, že konečně tam má Indy nějaký téma, který jako je uvěřitelný a nakládá tam neuvěřitelné věci, jako říká tam fakt úplně super věci, je to mega vtipný, je to prostě jako, je vidět taky nasrané, je to slyšet, jakože cítíš tam nějaké emoce silný a zároveň trošku jako nad věcí, protože je vlastně vtipnej, jako zahraju si na schovku, vohneš se pro 100, mám doma pohovku a kvárko tebe jako bokovku. Jasně. To je prostě úplně super, já bych tady mohl citovat, ty vole. Seš sirka, chybí ti hlavička, jsi taková rybička, taková genetická chybička. Tvůj sonicko-spektrální rámus, cení Nostradamus, nejlepší. S kým měl ten beef?
No s Hugem, že jo? S Hugem, no. Neboli to Super Crew, ale Hugo vlastně. Karle, Hugo mu tenkrát na ten diss nějak odpověděl, nebo? Hele, Moskyt Poskyt byl potom, ne? Tyjo, jako tvůj styl je Moskyt Poskyt, mám pocit. To už si nevybavuju. A to byl konec. A to byl vlastně konec a India Witch nic neudělali. A když se na to podíváš, když byl jako ten beef mezi nima, tak kdo ho jako vyhrál, jo? To je strašně těžký říct, protože jako Super Crew to dělali podle pravidel, že ty věci vydali druhý den, že jo? Zatímco Witch nad tím seděl prostě 14 dní, že jo? Piloval to. A je to cítit, že jo? Ten track je jako produkčně geniální naprosto. Hele, a ještě jedna otázka. Máš ještě ve svém žebříčku vejš někde Hugo Toxe? No to je samozřejmě právě ten jako... Mám tam Super Crew, ale ne jakoby track, ve kterém DC India Witch, jako. Aha. No možná tam tyjo něco řeknou, ale není to jako primárně diss na India Witch, no. Takže to odpovídá tvoji otázku, že prostě jako... Já jsem to tehdy napsal do toho respektu, no. To byl ten článek, jsem to napsal. Jo. A proto byli samozřejmě Hugo a James nasraní, no. Že jsem napsal, že prostě udělali lepší track, ale tak mě nezajímá. Dá se to dohledat ten článek ještě? Tyjo, možná někde doma mám, ale nevím, tyjo. Když jsi přečetl článek, z jakého to roku, kdy to bylo? No tak 2.5, jo? 2.5, no. A Super Crew byli na tebe nasraní? No jasně, no, tak byli, tak protože jsem si dovolil napsat, že vole... Velrybý hovězí vyhrálo ten diss, jakože v uvozovkách. Napsali, že jo, jakože to tak jako... Měli pravdu v tom, že jako oni pak udělali ještě jeden diss a pak už to nepokračovalo, že jo, jako. Ten, kdo to neudělá, tak vlastně prohrál, že jo, jako skončí ten diss, no. Zase trochu paradox, že máš diss na Super Crew nebo na Hugo který Toxe, mám rád, že jo. Který máš ještě vejš v tom žebříčku. Jako na rozdíl od Lukase Doupa, že jo. Třeba. Takže tvoje 7. místo je India Witch, Velrybý hovězí. To prostě tehdy mě to prostě sejmulo a mrzelo mě, že vlastně ta následující deska nebyla také dobrá, no. A bylo mi to líto a to byl vlastně konec, no. A tak použili kus Hugova textu, že jo, vlepili ho tam, změnili to. Ne, super. No a co máš ty na tvým, já teďka jsem zmatený. 9. místě. Na mým 9. místě. Já mám věc, kterou ty už si měl. A je to A$AP Jarda a Corbelis Colin. Ty městě píče z toho pady. Jarda mrdá fake bowling. Cestuju přes jejich androidy. Zdravím všechny fachmany. Stodolí, statky a farmy. On se na ženu do ohrady. Jako by byl pastor z Ostravy. Ve sklípku piju ty pálavy. Mám banty plné venkovky. Na návsi jedu fucking flexin. Za pěstí září hažu prasátka na selky. Na zápraží běhají moje slepky. Chodím po zahradě a kontroluju švestky. Musím popravit každý budku pro hosty. Byl tu tafrou a propadl si do močky. Kopu do prdele tím rozkající kočky. Stará nevidí, zalepil si mi čočky. Než to porcuju, tak kudlu si navostřím. Vemu rybu na Japonca jí vykostím. Večer nabíhám mezi pražáky broxy. Všichni fandí, ocítím se jako roky. Rapeři nemají koule, mají spíš jenom půlky. Na hlavě kukly, ale mají stažené půlky. Jsem si to lopaťáctví musel dát do první desítky, protože on opravdu v tom tracku, ne že jak by mi mluvil z duše, ale podle mě, kdyby mluvil z duše tisícům lidí z maloměst a z vesnic, kde dokázal vystihnout tu atmosféru toho sedláctví prostě a toho... Mám fakt spoustu kamarádů v Praze, kteří to poslouchali a úplně v sobě objevili prostě ten jako to svoje jako odkud jsou, že jo, protože každý odnikať je, že jo, málo kdo je tam Pražák, že jo. A i když tak je to prostě borec jako z Jižáku nebo tak, jako lidi z centra nedělají to, co dělám já, že jo. Takže každý má nějaký příběh a ty lidi to chytlo a... Já ty kluky kolem Opaku Disu mám rád všechny a sleduju vždycky nové věci, co dělají a Don Chain, Velký Čávo, Casablanca, Velký Čávo, bych měl pokračovat, že jo. Jsem rád, i ten nový EPčko podle mě trochu zapadlo, Blu-ray Korantága, který je jako skvěle trapový, jo, že si myslím, že ještě by mohli nachystat něco novýho. Čekám ještě něco od Opak Disu novýho. Mám legendární Opak, legendární A$AP Jarda, Jardič, Dominik Málek, zdravíme Hradec nad Svitavou, Lačnov, brácho, a tam tu stranu zdravíme kluky do Prahy, jak všude, kde jsou. Na Žižkov, do Rádia Wave, na Opak Disu, scéna s Opakem Disu. Jasně. Legendární. Hele, já jsem vlastně přemýšlel nad tím, že to je vlastně track, který je vlastně
na cizí beat, jo, klasický mixtapeový track, co byl na SoundCloudu jenom, a je to na cizí beat, což je Future, že jo. Takže my tady máme jako skit, máme tady jako ukradený track, diss track, sami taky chuťovky tady máme, tyjo, no. To vůbec nevadí, právě. To nevadí, jasně. Tím jsou zajímavé ty věci, že jo. No, přesně. A je skvělý, že A$AP Yarda dokáže vystihnout podstatu lonťáctví na beat od Futura. Jako, přesně, je to tak, no. to je fakt super, no. Na návsi jedu fucking flexing, za pěstí září hážu prasátka na selky. 9. místo teda A$AP Yarda, Corbelis, Colin. A dostáváme se na 6. místo Karla Veselýho. Karle, tvoje 6. místo, to už je prostě příští díl, jdeme do top 5. A tohle je teda samozřejmě jako naprosto legendární věc a já tady můžu jako zafilozofovat, že vlastně jako ty nejlepší rapový tracky tě dostanou do toho mindsetu toho týpka z té části města, o které rapuje, že jo. Jakože, nebo zjistíš, jaký to je, prostě bejt, vyrůstat v té čtvrti a bejt tam a bejt takovej. Smech to udělal z Králové v Strašnicích a Dollar Prince to udělal v Osmíchově prostě. Takže Pasu Lubně mám jako track 2018. Pasu Lubně dělám poděl, kradou za mě koně, 50 na kapse, nový Jordan, spod všechno kůže s mýma cigánama, degeš škálujeme, more, dobře sbírám mrtvý gáče, more, přivítej mě, degeš mrže, zvedákyně z toho stačí teleskop, budeš se mi pro, přísahám na Smíchov, na můj blog, mý smrti mají hlad, peníze jim nedaj spát, more, rakve mají strach, more, vstaj mi každej gram, more, dej sem občanku, more, co si v solu jsou, malý čáve zavolám, budeš do tý mobilu, ty love potřebuju, tobě domů naběhnu, čávo vezme počítač, televizi i notebook, za ty love klidně půjdem sedět, sleduj more jak cigán Bavoráku, more jede, koukni se nám do očí, řekni mi, co v nich vidíš. Z Jeb System 2. A tyjo, je to nějaký americký beat, že ty koupil někde, nebo týpek z netu prodával. Takže jeho jméno nemusím ani říkat, ale jmenuje se Hot Boy Scotty. Hot Boy Scotty, no. Netu prostě. No. Já jsem ho měl, myslím, na 30. místě, nebo tak nějak, tenhle track. Jo, ty jsi tam taky měl, no. Ne, mě to dostalo, tahle věc, jako tvrdě. Jo, tyjo. Jako Dollar Prince, jako tady se posadil jako na trůn, no. Ok, no tam taky... Na trůn čeho, Karle? Na trůn pražskýho rapu? Jo, můžeš zvedat klidně 100, stačí teleskop. Můžeš zvedat klidně 100, půjdeš k zemi, bro, přísahám na Smíchov, na můj blog. S dvěma cigánama, kde šchálujeme, vole, jo. Hele, neříkám nic, Dollar Prince bírá mrtvý gádže v českém rapu. Vybudoval si pozici, že teďka jsem se díval, ten jeho poslední track za pár dní taky už má 500 000 zhlédnutí. Ten Sokeres. Jo, to je super, má jako fame, no. Já mám radši teda ten proč cigán jde z toku. Jo, taky z ty desky, že jo. Je ale Dollar Prince je už v této první lize českého rapu. No rozhodně, dostal se tam, jo. Jako jeden z mála z poslední doby a je tam, rozhodně tam patří Deserved, jakože. No a tak co máš ty na svým 10. místě? Ty jdeš jakoby Já mám 10. místě legendární záležitost, která se jmenuje LA4 1994. Ej, kámo. Jako spousta jiných hledám start. Na druhém místě škola, co je nad písmenek pár, studuju postivě jeho taje. Pozdraví procinka, co se mnou hraje. Na stejné straně z kačáku kraje. Uliční adventura, máma neví, kde má syna a její strach, obavy, moje vina. Každopádně žádný zločin, taky se učím. Úkoly nepíšu, tím pádem známky na piču a sokna skáču. Můj nejbr naše království ASF3 a MTDK z mědi prachy stačí novej pole. První Black Hand, tvrdě jak cement. Napevno segment vkládám do života, jsem jak dement. Nemůžu přestat ani nechci, nad městem let si krouží v další formaci, krů množí jak kombajny klemen. Není čas, panely na doraz, 2, 3, 4, užívám haly chyby. Na lince C skládám promoce graffiti školy. Není co drolit a proto píšu na cokoliv. Starý časy, královna krásy, Praha nepoznaná, první cesty do centra až do rána. 16 věk, NNK středověk, muzeum schody, každý pátek poslepu na spaměť. Novej Fela Miratu, tohle jméno znova. Děkuju za všechno, začíná doba BGH, Domino, André, Beot, chroma, černá separace, v ulici sečteno. Tak, rovná se stres, ale přesto radost, žádnej děs. Okna zasínají nad náma, spouští LaFour. Já si, že to je LaFour, ale jako z jaký desky? Ty to neznáš?
No, Martin jako přemýšlím, no. To je legendární track La Fora, je to z Time Is Now od Viche z roku 2004 a je to takovej statement La Fora i jako člověka, i jako grafiťáka a popisuje v tom tracku celou graffiti komunitu, celý svůj život a je to jako podle mě i nedoceněný track a budu mít ještě jeden track v top 5, který je nějak spojený s graffiti scénou. Myslím si, že v Čechách hodně prvopočátky rapu byly ovlivněný lidma z graffiti a z graffiti scény a bylo to vždycky tak nějak jako propojený. A LA4 Boy v tomhle tracku jako zanechal v tomhle tracku takový manifest ty historie, jak já to vnímám, jak ten hip-hop fungoval. Prostě jo, protože víš co, protože on byl outsider, on byl jako víc grafiťák než rapper. Všichni ostatní byli jako víc rapeři než grafiťáci, ale on byl vždycky jako víc grafiťák. No. Já když si teďka ten track pustím, tak mě to evokuje prostě český rap. Prostě pro mě definice těch 90. konce a přelomu jako milénia a začátku toho rapu, tak tenhle track to pro mě vystihuje, když je třeba vyšel v roce 2004, tak on to tam tak nějak jako podle mě... No, takže byl u toho, no. No. Ale hodně je to o graffiti, o tom... Je tam zmiňuje hodně men z té graffiti scény a LA4 Boy je ještě podle mě celkem nedoceněný jako jméno v tom historickém kontextu, že když byl takový rapper vždycky v pozadí, tak některého záležitosti jsou legendární prostě. Dejte si LA4 Boy 1994, moje 10. místo. Tím uzavíráme náš dnešní žebříček, který já ještě teda zrekapituluju, Karle. Moje 10. místo teď byl LA4 Boy 1994 v produkci Viche. 9. místo A$AP Yarda, Corbelis Colin. 8. místo Jižní pionýři, Černá minuta, Voskovec a Verich. Zapte fašistu. 7. místo Hugo Tox, Klaus, Feat Smack. A 6. místo Smack a jeho track Králové. Tvrdý věci. Jestli se vám to nechce jako zapisovat si, tak si předplaťte hoďte nějaký penízky na Buy Me Coffee. Kafička, dostanete playlist. Přesně tak. Ještě 10. až 6. místo Karla Veselýho. 10 Smack Králové 2014, 9 Hugo Tox Buze 2019, 8 PSH Penerský Desert 2000, ta jsem neřekl, že to produkoval Orion, jsem to měl říct. 7 India Witch, Velrybí hovězí 2005. A 6 Dollar Prince Posulubně. Dělám poděl, kredu za mě koně. 50 na kapse. V příštím díle už se dostaneme do top 5 našeho žebříčku, takže budeme mít 50 v kapse. Schválně tipujte, co tam budeme mít, jo, já děcka. Kdo se trefí, tak co, ty pozor, doznejme. To bylo naše 10. a 6. místo v našem žebříčku. V příštím díle už se dostaneme do top 5. Já si musím říct, že kapesníky se bohužel hodně plakat, jako u těch tracků. Dneska jsem měl hodně na mále teda už, ale u těch jako prvních 5 jako budu hodně plakat. Ještě si je nepouštíme. Proč bys měl plakat, Karle? Co? Budeš přecitlivělej z toho, že jsi vybral nějaký písničky, nebo? Protože to je jako má to sentimentální nádech. Já jsem starý člověk, už mám takový sentimentální nálady prostě, no. Propadám tomu to občas, no. Tak já vám dám adresu Karla, posílejte mu papírový kapesničky, protože v příštím díle bude hodně plakat. Takže, Karle, jsme na konci rap spotu číslo 11, ale je tady ještě doporučení paní Matildy. Paní Matilda je totiž hafo a doporučuje vám track od týpka, který si říká Tropy Aja a jeho track Hafo H. Je to tu L, ne? Je to tu L. Mixuj to s Diorem. Co na tom, že smrdí to? Nemám dready.
mám love, mám úroveň. Zulil jsem trávy, než kdy jaký Marley. Hulení trávy je něco jako sport. Zulil jsem trávy, než všetci dokopy. Hulení trávy je můj oblíbený sport. Jsem háfohá, včera i dnes háfohá. V mobilu 5 čísel, kterým volám dokola. Ty nejsi dealer, bo proč to nezvedáš? Mě učili střílet a ty to nezvládáš. Já nejsem dealer, jen užívám si na drogách. Jsem háfohá, včera i dnes háfohá. Jsem SH, jsem háfohá. Video, klip, dejte si to. A paní Matilda na Instagramu Matilda992. Její život je trap, takže sledujte Matildu. A teďka nový brýle, že? To bude kult. A tohle byl Rap Spot číslo 11. Karle, díky moc, já jsem se dneska bavil. Díky děcko, bylo to zábavné jako vždycky, doufám, že to bavili lidi. Jestli jo, tak nám to dejte vidět. Přispívejte na Buy Me Coffee nějaký kafička, dostanete playlisty a jsme rádi, že nás posloucháte, dávejte nám zpětnou vazbu. Je to skvělý, máme to rádi, milujeme to. Může se stát, že se taky spletem, tak nám i klidně napište, když se něco splete, nebo nějaký novinky nám posílejte, doporučujte, komunikujte s náma na Instagramu rapspot.cz. A tohle byl Rap Spot číslo 11. Děcko a Karl. Čau.